laboratoří. Máme pro vás připravená ne živé vstupy z laboratoří, máme zpravodaje v terénu. Ale nejprve vás chceme seznámit s tím, proč a jak lze u nás studovat. Takže to poprosíme paní Chmeličkovou, naší studentskou referentku, aby vám představila studijní obory, které můžete studovat na našem pracovišti. Příjemnou zábavu a dávejte pozor. Vážení posluchači, krátce vás seznámím s výukou ve společné laboratoři SLO. Společná laboratoř optiky je garantem všech tří stupňů vysokoškolského studia. Spolu s katedrou experimentální fyziky garantujeme dva bakalářské obory. Přístrojovou a počítačovou fyziku a aplikovanou fyziku. Po ukončení bakalářského studia mohou naši absolventi pokračovat v navazujícím studiu aplikované fyziky. Kdo by se chtěl stát vědecko-výzkumným pracovníkem, může nastoupit po promoci na studium doktorské. Najdete nás jen několik kroků od hlavní budovy Přírodovědecké fakulty. A jaké jsou vzdělávací cíle našich bakalářských oborů? U přístrojových a počítačových fyziků chceme připravit absolventy pro okamžité uplatnění v praxi na technických pozicích průmyslu nebo vědeckých a výzkumných institucích, ale zároveň má absolvent dostatek znalostí, aby mohl pokračovat v navazujícím magisterském studiu. Důraz je kladen na technické znalosti a experimentální dovednosti. Například ovládat moderní, velmi drahé analyzační přístroje, jako je například rentgenový fluorescenční spektrometr. Obor aplikovaná fyzika poskytuje široký znalostní základ pro navazující magisterské studium a zároveň připravuje absolventy pro uplatnění v praxi na výrobních a vývojových pozicích, průmyslu i vědeckých institucí. Několik našich úspěšných absolventů dnes pracuje v regionálním centru pokročilých technologií a materiálů nebo se v rámci doktorského studia v laboratoři SLO účastní řešení mezinárodních projektů. V informačním systému STAC můžete najít vizualizaci daného studijního oboru. Barevně jsou zde rozlišeny povinné předměty A, červené, povinně volitelné B, modré a volitelné zelené C. Za celou dobu studia musíte získat 180 kreditů. Z toho 130 je zaručených absolvováním předmětů povinných. Minimálně 30 musíte získat z předmětů B. A volitelné předměty C slouží k doplnění kreditového limitu. Pokud kliknete na zkratku předmětu, v novém okně uvidíte jeho názvem a poté na kliknutí tlačítka Syllabus přejdete na obsah celého předmětu. U aplikované fyziky je potřeba získat 141 kreditů z povinně volitelných z povinných předmětů a minimálně 19% z povinně volitelných Bček. A teď už podrobněji k náplni studia. Povinný základní kurz fyziky se skládá vždy z teoretické přednášky a následujícího praktika v dalším semestru. Na experimentální práci budete připraveni hned v prvním semestru prvního ročníku v předmětu Úvod do fyzikálních měření. Speciální fyzikální předměty prohloubí váš získaný fyzikální základ a nasměrují vás k tématu bakalářské práce. Jsou povinné pro studenty aplikované fyziky a studenti přístrojové a počítačové fyziky je mají zařazené většinou jako volitelné B nebo C. Výhoda je, že probíhá výuka přímo ve specializovaných laboratořích SLO, kde se studenti pod vedením vědeckých pracovníků naučí sestavit celý vědecký experiment. Experimentální předměty prohlubují získaný fyzikální základ směrem k přístrojové fyzice a programování. Opět vás nasměrují k tématu bakalářské práce. Většina je povinná pro přístrojové a počítačové fyziky
A pro aplikované fyziky jsou povinně volitelné B. Studenti si pod vedením vědeckých pracovníků osvojí práci na nejmodernějších přístrojích a principy moderních technologií. V prvních třech semestrech je nutno také absolvovat kurz matematiky, algebru a matematickou analýzu. K procvičení a dostudování látky vám pomůžeme pomocí proseminářů z matematiky a dalších nepovinných cvičení. Podrobné znalosti o elektronice získáte v povinných předmětech elektronika a praktikum z elektroniky, na které naváže předmět číslicové a měřící přístroje 1, který poskytne znalosti o různých typech měřicích systémů a jejich návrhu se zaměřením na tzv. Virtuální instrumentaci a programování pomocí programového prostředí LabVIEW. Ke studiu neodmyslitelně patří také informatika, základy programování a programování laboratorní techniky jsou obsahem předmětu úvod do programování, programování v jazyce C pro fyziky, programování a numerické metody a další. Podle vlastního profesního zaměření můžete dále vybírat z pestré nabídky volitelných předmětů. Katedra SLO nabízí například zájemcům o astrofyziku přístroje pro astronomii a předmět astronomie sluneční soustavy. Optické techniky přiblíží zájemcům předměty optika tenkých vrstev, výroba optických prvků a další. Předměty z nabídky katedry KEV jsou zaměřeny zase na metrologii a elektroniku, seznámí vás s principy vybraných přístrojů a základy moderního oboru nanotechnologií. Mezi volitelné předměty C patří výuka anglického jazyka a další předměty z nabídky SLO, například základy LaTeXu, základy jednomechanické konstrukce nebo metody návrhu zobrazovacích soustav. Další volitelné předměty typu C nabízí katedra experimentální fyziky, například fyzikální praktikum z molekulové fyziky, LabVIEW, příprava certifikace, modelování a simulace a mnoho dalších. A co po promoci? Můžete nastoupit na technické pozice v mnoha firmách nejen v okolí Olomouce. Pokud již teď uvažujete o navazujícím studiu, podívejte se na obsah oboru aplikovaná fyzika, který od roku 2019 nabízíme ve třech specializacích a vy si vyberete tu, ke které máte odborně nejblíže z vašeho předchozího studia. Jsou to moduly fotonika a její aplikace, jaderná spektroskopie, experimentální částicová fyzika a astrofyzika. Úspěšný absolvent navazujícího studia aplikované fyziky má opět mnoho možností uplatnění v praxi nebo vědě a průmyslu. Může se ale také přihlásit na doktorské studium na kterékoliv vysoké škole. Ale samozřejmě bychom chtěli, aby zůstal zde u nás ve společné laboratoři optiky na Přírodovědecké fakultě na doktorském oboru aplikovaná fyzika. Studenti doktoranti se ihned stávají členy vědecko-výzkumných týmů v laboratořích a zapojují se do výuky a dalších aktivit katedry, což uvidíte v následujících živých vstupech. Tak a my se vracíme opět do studia, takže milí diváci, teď už víte, co se u nás dá studovat a v následujících 2 hodinách vás přesvědčíme, že to je ten nejlepší nápad, který vás kdy napadnul. Prosím vás, kdybyste měli jakýkoliv dotaz do chatu nebo do komentářů, pište, budeme se snažit vám na ně odpovědět. No ale teď tady máme speciálního hosta. Dámy a pánové, přišel sám osobně Honza Vyrátor Tomaštík a bude nám dneska vyprávět něco o tom, bude nám vyprávět o ožeru. Takže dámy a pánové, pořádná palma, tady máte z Mexika. To bude zase opice, jako vždycky.
Ale není to pravda, přímo z Argentiny, je to ze Mexika, ale když se bavíme o ožeru, tak se musím bavit o tom francouzském ožeru. Kolega má na mysli projekt Pierre Auger. Což je pojmenováno po slavném fyzikovi, který objevil spršky kosmického záření. A to je asi tak stejně dobrý jako ta pařba. A je to důležitý z hlediska vědy. Proč? Protože pomocí sprše kosmického záření poznáváme vesmír. A zatímco, když máte teleskopy, tak se díváte ve viditelném spektru a vidíte to, co vidí vaše lidské oči, a nic víc. Vidíte možná víc obrazů, vidíte dál, ale nevidíte žádné jiné části spektra. Ale pak jsou jiné teleskopy, třeba rentgenové, infračervené, ale Auger... Pierre Auger je teleskop, který chytá spršky kosmického záření. A jak to funguje? Letí částice z vesmíru, ta částice vrazí do atmosféry a je to úplně stejně, jako když máte sprchu doma. Udělá to takovou spršku, takový konus, ten dopadne na zem. Čím můžete to vyzkoušet v koupelně. Ano, máte sprchu a dáte jí kolmo a co vám to udělá? Kulová sprcha, ne ty samozřejmě moderní hranaté. Žádná masážní. Poctivá obyčejná sprcha. Poctivá obyčejná sprcha vám vytvoří kruhový obtisk a právě Auger funguje tak, že má detektory 3000 km čtverečních, které ten kulový nebo kruhový obtisk zachytí. A když byste tu sprchu měli na šikmo, tak vám to udělá elipsu. A z toho jednoduše zjistíte, odkud ta částice přiletěla. No, Honza nám k tomu totiž natočil ještě krásné video, které máme tady na záznamu. Já bych ho pustil, co ty na to? Můžeš ho pustit. Tak, pustíme si video. Observatoř Pierre Augera v Argentině podala nové důkazy o původu vysokoenergetického kosmického záření. Ale pojďme na to postupně. Pokud nejste moucha nebo motýl, asi vidíte vše kolem sebe ve viditelném spektru. Když mrknete na nebe, ve starém spektru taky uvidíte hvězdy, planety, měsíc i slunce. Ta žhavá koule termonukulárně se transformujícího plazmatu totiž produkuje nejvíc záření právě v této části spektra. Naše slunce nás mimo viditelného světla dokáže ostřelovat ještě UVčkem, ale navíc už jeho termonukulární reaktor nemá. Jak však ukázali desítky let pozorování, vesmír je naplněný i zářením na mnohem vyšších energiích elektromagnetického spektra, tedy fotonů, od UVčka přes rentgen po gamma záření. A nejen to, vědci už desítky let detekují i nabité částice, protony i jádra lehčích prvků, které dosahují energií ještě vyšších. Slunce je sice schopno generovat i nabité částice, které znáte jako polární záři nebo jako Carringtonovu událost, co smáhne naši elektroniku. Ale i tak jsou energie ze slunce jen nevinný pšouk v porovnání s ostatním kosmickým zářením. Pomůžeme-li si matematikou, tak slunce dokáže vytlačit energie až 10 na 9 elektronvoltů. Ale z vesmíru už jsme zachytili i kosmické záření na energii 10 na 21 elektronvoltů. Prostě o 12 nul vyšší šlubka. No sakra, ale kde se takové hustokrutopřísné energie ve vesmíru produkují? Nebudete věřit, ale na to nemají koule vybuchující hvězdy ani hvězdné černé díry. A vydátoři stále tápou, protože jim chybí velká porce dat. Když vezmu celé spektrum kosmického záření, tak tok částic o nejvyšších energiích je naštěstí pro naše zdraví a na neštěstí pro publikace astrofyziků strašně malý. Plus minus taková jedna nabušená částice dopadne na kilometr čtvereční naší planety za rok. Co s tím? Možnosti jsou prakticky jen dvě. Počkat na data pár stovek let nebo postavit detektor velký jako kus Moravy. Vědci umí být trpěliví, ale že by přenechali publikace svým pravnukům, to zas ne. Kdo sleduje vydátora už nějaký ten pátek, tak ví, že právě v Argentině jedna taková obrovská observatoře. Observatorio Pierre Auger má navíc výraznou českou stopu díky vydátorům z Fyzikálního ústavu Akademie věd České republiky, Karlovky i Olomouce. Já jsem se tam chvilku mihnul a za odměnu nalepil na dva detektory nálepku vydátora. A protože je Pierre Augerovská observatoř v chodu už nějaký ten pátek, postupně nachytala do sítí dostatek rybiček a kapříků v podobě vysokoenergetických částic kosmického záření. Je to právě detekční plocha krát čas, co po téměř 15 letech umožnilo proměřit spektrum kosmického záření na úplně nejvyšších energií s dostatečnou statistikou, aby se ukázal kompletní tvar spektra. Jak už vědci ví pár desítek let, při pohledu na celé spektrum kosmického záření jsou patrné dvě zajímavé oblasti. Koleno na energii cirka 10 na 15 elektronvoltů a kotník na 10 na 18 elektronvoltů. To naznačuje, že je spektrum nejen podobné pokřivené lidské noze, ale také to něco vypovídá o zdrojích záření. Prostě na daných energiích se musí něco měnit. Takže buď je tam více zdrojů určitého typu, nebo se mění složení kosmického záření.
tedy typy částic, protony, jádra prvků a tak dále. V nové publikaci vydátoři z Ožiru ohlásili další zlom na energii 10 na 19 elektronvoltů. Chcete-li zase další kotník? I pro ně tak platí, na těchto energiích se něco mění. A to něco bude nejspíše hmotnost částic kosmického záření. S pomocí naštelování na modely se pak zdá, že na těchto energiích chytáme spíše urychlená jádra lehkých prvků nežli protony. Současný výzkum pak pasuje jako hrnec na prdel předchozímu zjištění, odkud to sakra lítá. Viníky jsou nejspíše aktivní galaktická jádra, neboli supermasivní černé díry ve středech některých galaxií, které na nás shodou náhod míří polárními výtrysky. Druhým viníkem by mohly být tzv. Hvězdotvorné galaxie, neboli Starburst Galaxies, které jsou zas aktivní po předchozí strážce menších galaxií. S vysokoenergetickým kosmickým zářením je to jako s dobrým vínem. Další roky pozorování datum přidají trochu bukétu a chutě, takže si budeme moci pošušňat na znalostech vesmíru o to více. Já sám si však už nějaký ten veltlín otevřu k aktuální publikaci, protože naše oči pozorující vesmír otevřela zase o trochu víc do kořán. Vítáme vás zpátky ve studiu. Viděli jsme teda, jak ta sprcha funguje, jak se dá detekovat, a nyní se pomaličku přepojíme do živého vysílání na první živý vstup z naší laboratoře. A to nám Mira Pech představí, jak se brousí zrcadla. Takže náš reportér Honza Soubusta je připraven. Honzo, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Takže vítejte, jste právě ve foyer společné laboratoře Kutiky. Když jsme si to včera zkoušeli, tak tuto dobu teďka venku sněžilo, jsme rádi, že dneska je počasí trochu teplejší. A dnes první živý vstup, který tady budeme mít, je právě s kolegou Miroslavem Pechem, který nám představí laboratoř, které jsme se celý se projektuje, že teleskopy používají, tak kde se tady vyrábí, jak se vyrábí. Případně jestli mohou studenti se zapojit do této práce. Takže Mirko, pojďme. Dobrý den, takže pojďte to bylo. Vstupujeme do předsálí laboratoře, které se zacelali na výběr. Tady vidíte, je toto zrcadlo, jak Honza mluvil, on to tu předevšímu. To je vlastně jedno to zrcadlo, které, ve kterých se skládají kubeceční detektory, projektu Pierre-Auger, takových detektorů je celkem 24 a každý ten detektor má 60 takových zrcadel. Takže jedna plocha je řádově z velikosti, se to je maxi 3x3 metry. A je to vlastně zrcadel, je tam 60 zrcadel, obrovské množství zrcadel. Ta plocha je teda jaká? Je to přesná sféra, koule, jo? Aby studenti rozuměli, co to je. Takže koule. Takže my aby se to dalo jednoduché vyrobit, tak to vlastně vyrábíme v celku a vyrábíme to se segmentovat. Takže tohle je jeden segment a je to vyskládání něco jako pačák. Máš to pačák, tak taky vlastně je to z těch čtyřů, tak to vlastně podobně je to vyrobené, aby se to dalo jednoduše vyrábět. A pokud je o studenty, kteří tady mohou vyrobit, tak mohou se dostat tam v laboratoři. Určitě, studenty vítáme, umožňujeme studenty dělat vlastně na těchto procesech bakalářky a různé seminárky a diplomky. I prostě studium, vlastně, kde nám budou pomáhat vlastně jednak s vývojem technologií a jedna z měřicího procesu, na který je potřeba vlastně aplikovat na ty zrcadla. A dostanou se taky nedávně jiné, které vlastně na to stále. Několik studentů se tam podívalo a si pomáhalo nám tam vždycky jednak měřit a je potřeba i měřit vlastně na těch teleskopech a pravidelné šikty, takže toho se studenti taky. Můžeme se teda podívat na určitě. Tady se můžeme podívat na jeden stroj. Teď už asi tolik neuslyšíte, pojďme se podívat dovnitř do laboratoře. Takže tohle je stroj, který vlastně vyrábí zrcadla. A já vám tady ukážu jen tak rychle jeden proces, který vlastně to vyrábí. Teď už můžu slyšet dvě.
Vlastně se to rychle točí, ta fréza, a teď už to začíná obrábět ten povr. Tohle je teda malý vzorek toho vrcadla, aby to bylo jednoduše vidět. A tak tímhle způsobem se to obrábí celý povr. Jak dlouho trvá výroba toho jednoho vrcadla? Jo. Tady vlastně, tady se ten povrch nabrousí a pak, aby to bylo dokonale hladké, tak se to ještě musí vyleštit a pak vlastně, aby to odráželo co nejvíc světla, tak se musí napařit reflexní vrstvou, odraznou vrstvou. Co je ta reflexní vrstva? Co se používá? Standardně se používá hliník a potom krycí vrstva křemene. Děkuji, takže můžeme možná se posunout zase do místa, kde bude lépe slyšet. A přejdeme do laboratoří, které se potom tato zrcadla testují a zkouší se, jakým způsobem, jaký mají optický a mechanický vlastnosti. Takže pojďme. Takže procházíme zase vestibulem, tentokrát na druhou stranu. A první laboratoř, kterou tady potkáme, tak bude laboratoř, které se právě tady dotýká na podstavu testují. Zde. Tady vidím, že když máte připraveno jedno nádherně vyrobené zrcadlo, nestrojí mi se bojím dýchat, abych na tom nezanesl nějaké sliny. Jaké metody a jaké testování se na těch zrcadlech dělá? Takže vlastně, když se říká, když se něco vyrobí, tak se to musí následně otestovat, aby se dalo garantovat vlastně ty parametry. Takže ono, to vlastně, že to zrcadlo, když se jednou vyrobí a dá se tam, tak je jako obtížné ho asi vyměnit. Jo? Nejde tak říct, prostě po týdnu je špatný, vyměňte ho, dovezte sem lodí. Musíme ty parametry garantovat a musíme garantovat to, že ty parametry vydrží po nějakou dobu. Nejlépe po dobu trvání celého toho projektu, takže třeba 30 let. 30 let, dobře, takže 30 let bychom se měli možnost dívat pomocí těchto zrcadel na oblohu a sledovat průlety částic atmosféru a dívat se, co tam zazáří. Takže jakými metodami se to tedy zařizuje? Hlavní jsou tři parametry. Jeden parametr je tvar toho zrcadla. Samozřejmě musí to být ta přesná koule. Jaký poměr má ta koule? U toho projektu je rožer, tam je poloměr té koule 3,4 metru. U tohohle, tohle je jiný projekt, na kterém my spolupracujeme, to pro projekt Perenkov Teleskop R, který staví na La Palmě a v Chile. Tam vlastně tam pomáháme stavět teleskopy, které mají zase 9 metrů v průměru. A skládáme to z takových větších šestiúhelníků podobně. Takže tyhle ty šestiúhelníky tady taky vyrábíme. A tenhle ten poloměr má 11 metrů. A ty metody, kterými se testují? Těch metod je několik. Jedna metoda je, že se to kontaktně oskenuje, ten tvar, a vlastně matematicky to pomáhá spolu a počítá odchylka vlastně od té ideální ten tvar je vlastně ideální polo. Pak vlastně dál se měří, jak to odráží to zrcadlo, neboli reflektivita, spektrální reflektivita, jak to odráží pro všechny barvy, které nás zajímají. To se měří pomocí spektrofotometru, který je tady, nebo tady pozadí. Takže jeden menší, jeden větší a jeden vakuový, ještě jeden vakuový, Takže vlastně my to ozáříme bílým světlem a pak se díváme, kolik toho bílého světla se odrazilo a zase počítač matematicky to porovnáme a zjistíme,
jestli to odpovídá to těm parametrům, které jsou požadovány. A kolega tady teďka zrovna něco měří na zrcadlech, nebo? Ten měří ne na zrcadle, ale na čočce, které jsou taky používají. Které se používají zase pro jiný projekt. Dobře, takže děkuji za vstup a předávám slovo zase zpátky do studia. Loučíme se na další vstup. Děkujeme, Honzo, děkujeme za pěkný vstup, kde jste krásně řešili zrcadla, jak se vyrábí a jak se napařují. A teďka se dívám do chatu, máme tam nějakou otázku? Nemáme, nicméně ano. Přišly nám nějaké otázky e-mailem. Ano, od našich fanoušků a faninek nám chodí samozřejmě mnoho pošty a já mám tady dotaz, který přišel poštou od slečny Veroniky Skoblihova. Slečna se ptá, jak je to daleko do menzy. Tak je to přibližně 141 kroků, ale kolega Černoch provedl včera detailní měření, prosím. No, já jsem včera šel do té menzy, ale pravda, ten můj výsledek byl trošku ovlivněn tím, že jsem měl hlad, takže jsem měl trošku delší kroky a těch kroků bylo přibližně 122. Ale naspátek jsem chtěl udělat referenční měření, ale to jsem byl zase obtížen obědem a ty kroky přece jenom byly trošku kratší, tak jsem jich udělal zase trošku víc, nějakých 155. Takže asi těch 141 bude přibližně správné číslo, které by se mělo očekávat od té vzdálenosti. Ano. Zazněla zásadní informace, tedy menza je od našeho pracoviště vzdálená zhruba 141 kroků. Tak, pokud máte podobně závažný dotaz, podobně zásadní informaci potřebujete zjistit, neváhejte, jsme tady pro vás, ptejte se v chatu, ptejte se v komentářích. Ale teď už máme pro vás přichystané další video. Vy jste viděli spršky kosmického záření. Ale aby taková sprška kosmického záření šla vůbec pozorovat, musí být hezké počasí. A o tom, jak monitorovat oblohu a jak monitorovat mraky na obloze, vám něco poví kolega Laďa Chytka ve videu, které vzniklo v uplynulém týdnu. Přeju příjemnou zábavu. Dobrý den, jmenuji se Ladislav Chytka a rád bych vám představil celooblové kamery, které byly vyvinuty tady na společném laboratoři optiky a které se využívají v řadě astročásticových projektů typu observatoře Pierre Augera, Cherenkov teleskopery, CTA či projekt FAST, o kterých už mluvili kolegové před mnou. Nejdříve bych vám asi ukázal, co taková celooblová kamera je a následně ukážu nějaké snímky z reálných kamer nasazených ve světě. Takže celooblová kamera je v podstatě takový poměrně kompaktní zařízení. Vy máte nějakou citlivou astronomickou kameru a vybavenou širokouhlým objektivem. Vypadá asi takovýmhle způsobem. Pro nasazení v terénu ji tady obvykle ještě zapouzdříme do nějakého vodotěsného obalu. A z této kamery potom pravidelně v určitých intervalech bereme snímky. Tyhle snímky potom slouží observatořím k tomu, aby byli schopni určit, kdy je bezpečné otevřít vrata nebo šatr teleskopu a skutečně pozorovat. Takže tady vpravo na obrázku vidíte v podstatě takový ten kompletní vyčítací systém, kdy teda máte tu kameru s objektivem, malý jednodeskový počítač a disk, který to ukládá a po internetu se ty obrázky v reálném čase posílají observatoři. Tak. Tady můžete vidět potom, jak vypadá reálné nasazení v terénu, tohle konkrétně z observatoře Pierre Augera, a tady už vidíte teda kameru po letech používání a vpravo potom, jak vypadá elektronika. A teďka už k tomu, jak vypadají jednotlivé snímky a co z nich můžeme vůbec určit. Takže ten širokouhlý snímek skutečně zabírá celou oblohu, tak jak když se podíváte v noci nad sebe, tak opravdu vám to pokrývá celou tu polokouli. A vidíte jednotlivé hvězdy. Navíc máme k tomu napsaný software, který nám umožňuje ty hvězdy identifikovat skutečně v tom obrázku, jestli tam jsou nebo tam nejsou. A díky tomu můžeme určovat oblačnost. Podle toho, když tam nevidíte hvězdy, tak se dá předpokládat, že něco blokuje, obvykle je to právě mrak. Což je užitečné hlavně právě pro místa, která mají nízkou úroveň světelného smogu. A tím pádem vlastně mraky prakticky nevidíte, protože jsou naprosto tmavé. Teď bych ukázal takový reálný příklad z
z La Palmy, kde máme teda instalovanou kameru na Rock de los Muchachos, což je podstatně nejvyšší kopec v okolí, kde je observatoř, nebo Sara observatoří, je tam Magic, je tam instalovaný prototyp LST teleskopu pro CTA. A vlevo tady můžete vidět, teda, jakým způsobem se mění podmínky v průběhu tady několika dní. Takže vidíte, že když se opravdu zatáhne, tak všechny hvězdy červenají. Takže algoritmus vlastně zadetekuje, že tam nevidí to odpovídající světlo, které by čekal. Naopak, když je jasno, tak vidíte, jak se krásně tady pohybují zelené body. Některé hvězdy asi podle popisu poznáte. A takovýmhle způsobem teda můžeme potom aj dávat dokupy nějakou statistiku třeba o tom, jaké bylo procento jasných nocí na základě tady toho starejšího parametru, který vidíte vlevo nahoře. Pro řadu pozorování ale nestačí jenom vědět, jestli vidíme mraky nebo jestli vidíme hvězdy, ale ukazuje se, že i vlastně poměrně lehký mrak, případně nějaké množství aerosolů v atmosféře může poškodit v podstatě pozorování. Typicky například pro fluorescenční detektory už nějaké malé množství příměsí ovlivňuje měřené množství fluorescenčního záření a tím pádem ovlivňuje rekonstrukci energie z pršky. A je proto užitečné mít tady informaci o tom, jak dobře propustná byla atmosféra. I toto se dá realizovat s pomocí celooblohové kamery. A to vlastně takovým způsobem, že pokud máte mezi hvězdou a kamerou jakýkoliv objekt, který vám rozptyluje světlo, případně ho pohlcuje, tak vám na ten CCD chip, na tu kameru dopadne světla méně. Takže pokud si sestavíte nějaký katalog, kde víte, kolik toho světla by vám dopadat běžně mělo, tak můžete tady tyhle hodnoty porovnávat a následně určit vlastně průhlednost atmosféry v danou dobu. A na základě toho je potom možné sestavit podstatě mapu kvality oblohy. A pro jednotlivé, řekněme, zóny nebo jednotlivé oblasti na obloze si můžete potom třeba upravovat program měření. Například pro Čerenkovské teleskopy je možné je natáčet a můžete si vybrat jinou část oblohy, kde zrovna ty podmínky jsou lepší. Takže i toto jde dělat s celobrou kamerou. Já vám tady ještě ukážu, jakým způsobem zase se to mění. Tady vidíte teda za mnou animaci, kde se poměrně rapidně mění, že jsou tam vybrané dny, ty různé oblasti na obloze. Tady je to teda z měření na teleskopu FAST, nebo na prototypu teleskopu FAST v útahu. A tady vlevo potom můžete vidět jak srovnání s grafem měřeným pomocí laserového zařízení, které vlastně vystřelí laserový svazek nahoru a následně ten teleskop vidí rozptýlené světlo tady od tohoto laseru. A v případě, že máte nějakou pěknou situaci, jako třeba tady, tak vidíte jenom vlastně takový parající puls, tak jak se vám na jako běžné množství aerosolu rozptyluje to laserové světlo. Naopak, pokud tam máte mrak v tom zorném poli, tak buď ten pík zúží takovým způsobem jako výrazně, to znamená, že se vám to světlo někde pohltí, anebo naopak tady přibývá druhý pík od toho, jak se vám velké množství světla rozptýlí od toho mraku. Takže tady je teda příklad toho, jak vypadají situace pro špatné noci, kdy opravdu není moc dobré pozorovat. Přitom se dá podívat, že i ten poměr detekovaných hvězd je poměrně vysoký, že třeba bývá 0,9, ale už vidíte řadu červených, například tady 0,98 a tady tato oblast už prakticky v levé části je prakticky nepoužitelná. Vážení diváci, vracíme se do studia. Právě jste měli možnost vidět předtočené video kolegy Ladi Chytky o tom, jak se pozoruje celá obloha celooblohovou kamerou. Připomínám, vážení diváci, sledujete přímý přenos ze společné laboratoře optiky. Vysíláme u příležitosti Dne otevřených dveří Univerzity Palackého v Olomouci. Máme za sebou přibližně 40 minut úžasné zábavy a čeká vás ještě několik dalších hodin
podobné, možná i lepší zábavy. Tak. Tak a teďka už je připraven s dalším živým vstupem náš reportér Honza Soubusta, který nám ukáže, jak se měří tvrdost zrcadel. Takže Honzo, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Vítám vás zase zpátky u živého vstupu. Děkuji za slovo. A v tomto živém vstupu bychom se měli podívat na to, jakým způsobem se dají měřit mechanické vlastnosti těch vyrobených zrcadel a otestovat, že ty zrcadla něco vydrží, že vydrží, když na ně bude lítat písek v poušti, že vydrží, když prostě na ně něco spadne. A to testuje právě Jeron Honza Tomaštík, který je právě tady u toho přístroje nanoindentátoru, říkám to správně. Nanoindentor. Nanoindentoru. Tak prosím, Honzo, popiš nám, jak toto zařízení funguje. Zdravím fanoušky našeho streamu a fanoušky vydátora, kteří nás zajisté taky sledují. Tak, toto je nanoindentor, který někteří už viděli v předchozích videích vydátora a funguje to tak, že zde máme diamantový hrot, který je na takovém kivadílku, ono to je strašně málo vidět, ale já vám to ukážu i na tabuli, to se nebojte. A tenhle to kivadílko vtiskuje se do vzorku. A tady máme vzorek skla a hypoteticky by tam třeba mohlo být zrcadlo Pierre Auger, u kterého my budeme testovat, jak ta vrstva drží. Takže, pojďme ven, ať máme trošku lepší zvuk. A tohleto kivadílko funguje tak, protože je to nanoindentace. Normální indentace, já půjdu toho pokusu, kdybych měl a budu ho vtiskovat a vidíte, že do nějaké hloubky se dostanu, ale tady se do hloubky nedostanu. Tento materiál je země tvrdší než Tonda. Ale protože obvykle musíme měřit velikost toho vtisku pomocí nějakých vnímavých nebo mikroskopů, tak u nanoindentoru máme ten strašný. To je on. Vrchol diamantu, ani ho nevidíte, vidíte jenom tu ocel? Diamanty, které někdo používá pro šperky, tak tady se používají k tomu, že se s tím až krábe do velmi drahých věcí. Přesně tak, ale ty diamantový hroty jsou tak vodce. Ono to funguje tak, že ten indentor se vtiskuje do toho hloupu, ale ten vtisk je tak maličkatý, že to nemůžeme vidět, ale vidíme, jak se posune zde tento hrot na tom kivadelku a to změní kapacitu. Měří se to kapacitně a kapacita se převádí potom na posunutí. Máme z toho nějakou hezkou křivku, z toho počítáme nějaký data. Sranda, sranda, sranda. A to je indentace. A jak říkal už Honza, můžeme kromě indentace, že uděláme dotyk, tak může se ten vzorek i hýbat. A v tom případě máme stretch test. Mm-hmm. Ten testuje vrstvy. Takže vrazíš si to do ruky. Přesná. A jedeš, uděláš díru. Uděláš díru. Podstatně zvyšuje zátěž, takže tady máš novou zátěž, tady maximální a špatná vrstva se urve hned, ale dobrá vrstva vydrží třeba do nějaké vzdálenosti, do nějaké délky, kterému odpovídá síla. A tak my testujeme třeba ty optické vrstvy, které musí vydržet na zrcadle, třeba pískou bouři nebo pták. Když... Dobře, takže děkuji za ten živý vstup a vracím slovo zase zpátky do studia. Děkujeme Honzovi a Jeronovi za další poučné video. A nyní se přesuneme trošku do jiného tématu. Ukážeme vám další přetočené video, ve které nám kolegové ukáží, jak sledovat pohyb a deformaci těles bezkontaktně pomocí světla. Takže přepínáme na další přetočené video. Dobře se bavte. Milí studenti, vítejte v laboratoři koherenční zrnitosti. Koherenční zrnitost je speciální optický jev, který je v posledních desetiletích využíván v řadě aplikací, například v oblasti astronomie, k detekci dvojhvězd, v oblasti biofyziky, k monitorování biologické aktivity živých rostlin, a nebo třeba v oblasti mechaniky kontinua, kterou se zabýváme tady v této laboratoři, při měření deformace předmětu. Tady máme konkrétně hliníkový kvádr a tento předmět se snažíme detekovat. Co je to tedy ta koherenční zrnitost? Koherenční zrnitost je vlastně jev, který vzniká, když nějaké vlnění nám dopadá na drsný povrch. Tady si můžeme představit, jo, jak asi takový drsný povrch vypadá. A představte si, že ten povrch je tvořen jednotlivými body. Každý ten bod vlastně
absorbuje to dopadající, tu dopadající vlnu, to dopadající světelné záření a i hned to záření znovu, tu energii znovu vyzáří. A vyzáří je vlastně ve formě sferických vln a z každého bodu se nám tady takhle šíří sferické vlny a ty spolu interferují, skládají se a všude v tom poloprostoru před tím předmětem vzniká takzvané pole koherenční zrnitosti. Toto pole normálním okem nevidíme, ale vidíme vždy řez tohoto pole. A to buď na nějakém stínitku, anebo třeba na, nebo pomocí maticové kamery. Když se do té kamery podíváme, nebo když se podíváme na to stínitko, tak vidíme strukturu světlých a tmavých skvrnek. Proto se také říká koherenční zrnitosti v angličtině speckle, protože speckle je skvrna. Tady máme vlastně zdroj koherentního světla, je to helium-neonový laser, který má vlnovou délku 632,8 nanometrů. Z něj vychází svazek, který je směrován dvěma zrcátky na předmět, který je vlastně hliníkový kvádr. A po odrazu světla od tohoto předmětu dochází ke vzniku jevu koherenční zrnitosti v celém poloprostoru před tím předmětem. A my umístíme do toho poloprostoru kameru, to je CMOS, maticový snímač, který pozoruje řez tím polem koherenční zrnitosti, kterému říkáme struktura koherenční zrnitosti a ta je vidět na monitoru. Zde vidíme strukturu koherenční zrnitosti, kterou nám zaznamenává kamera a můžete si všimnout, že tady vlastně takový taková žlutá čára a podél této žluté čáry tady vlastně dole v tomto grafu vykreslujeme průběh zaznamenané intenzity. Vidíte, že tady jsou jednotlivé píky, které představují tady ta jednotlivá zrnička. Tady ten dominantní pík je vlastně tady to zrničko, které nejvíc září. No a když s tím předmětem budeme hýbat, bude se posouvat v jednom směru, tak uvidíme, že ta struktura se hýbe. To znamená, pohyb té struktury kopíruje ten pohyb toho předmětu. Vidíte i tady v tom spodním okně s tím grafem, že ty signály se také posouvají jednou stranou. No a když budete zaznamenávat nebo sledovat pohyb vlastně tady těchto signálů, zaznamenaných v jednotlivých časových okamžicích, tak z tohoto pohybu můžete potom zpětně vyhodnotit, jak se posouval ten samotný předmět. Jestli se posouval o 1 mikrometr, o 2, o 5, o 10 mikrometrů. A to vyhodnocení je vlastně bezkontaktní potom. Takže vlastně takhle bezkontaktně můžete měřit posunutí předmětu. Tak, jsme zpátky ve studiu a teďka se podíváme na další živý vstup do laboratoře, která se zabývá tajemnou zkratkou GDOES a poprosil bych Honzu, aby nám vysvětlil, co to ta zkratka vlastně znamená. Honzo, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Vítejte zase v živém vstupu. My jsme se s naším přenosným vozem přesunuli do další laboratoře ve vyšším patře naší budovy a to, co je zkratka GDOES, to vám ani nevysvětlím. To vám vysvětlí tady kolegyně, která s touto aparaturou pracuje a řekne vám, jakým způsobem se tady dělá magnetonové naprašování a pak testování vrstev, které se pak dělá na přístroji, který je vedle, ale to naprašování se teda dělá tady ano, a používá se k tomu teda tato aparatura. Ano, k tomu se používá tato aparatura. Já bych nejprve zeptala, jak je potřeba takový dozorek upravit. Býváme takovéhle substráty, kde vlastně je nejprve nutné třeba vyčistit, následně je třeba je důkladně vysušit, poté se umístí na držák dovnitř komory a ta se zavře, přes noc se nechá vyvakuovat a ráno tady najdeme tlak, když se to podívat, přibližně 10 na méně pátou, dneska máme 10 na méně čtvrtou a poté můžete projet vlastně depozit začít.
Dopustí se komora, se dopustí argonem. Argonové atomy se bez celu taky srážet, vytváří se na ionty a ty dopadají na tuhý terč, kde nám vlastně vyrážejí ty atomy toho terče a ty se následně jsou vedeny jako substrát, ukládají se na něm a tvoří nám tu vrstvu, která bývá Ty vrstvy se vyrábí jako by různého typu, nebo se vyrábí jako jeden materiál se deponuje, nebo se to musí jako jinak střídat, když chcete nadeponovat více vrstev? Můžou být různé typu. Máme tady máme tady titanové terče, máme zinc oxidy. Takže určitě jo, můžou být různých druhů, různých toušek, můžou být 10 nanometrů až třeba 1 mikrometr. Dokážete to jako přesně měřit, znamená na námářitost na nanometrovou přesnost? No, to je občas problematické, ale ideálně by to bylo, kdyby to bylo takto. Dobře, představila jste, že pro umístění toho vzorku na této aparatury je potřeba to kalkulovat. Znamená, že když chcete nachystat nějaký vzorek, tak si to musíte den dopředu nachystat a druhý den to nanášíte a ten vzorek je třetí den hotový, nebo je to trvá? Ne, to nanášení trvá tak přibližně podle toho, co. Mohou to být hodiny, mohou to být desítky minut. Ale dostat ten vzorek do té vakované aparatury není úplně snadné. Takže tu aparaturu nejdřív si napustíte vzduchem a pak si znovu odčerpáváte. Ano, určitě je nutné tu aparaturu napustit vzduchem, protože kdybychom to měli ve váku, bychom to nemohli otevřít samozřejmě. Dobře. Tak a ve chvíli, když ten vzorek máte hotový, máte nádhernou vrstvičku, tak ho otestujete a k tomu používáte teda aparaturu, která je tohle. Ano, to je to. A tady nám vysvětlíte tu magickou zkratku. Ano, tohle to je ta apertura, která se skrývá pod tou zkratkou GDOES, což je Glow Discharge Optical Emission Spectroscopy, tedy optická spektroskopie dotavého výkoje. My, když to odpůjdu, můžeme se podívat. Vezmeme vzorek, který se položí tady na anodu, zakryje se tady katodou, následně tady ještě se to dá, že se to přidrží, aby na to samozřejmě nespadlo. A opět je vlastně ten prostor uvnitř vyčerpán, je tam vakuum, napustí se argonem, opět tam máme argonové ionty, které nám bombardují tentokrát ale vzorek. A ty atomy toho vzorku jsou tedy vyráženy ven, kde vlastně... Už musíme na to podívat. Takže toto je, jestli nám to odkryjete, ještě vidíme, že tenhle ten vzorek je teda vyrobený z nějakého drahocenného materiálu. Ano, takže můžeme vidět zlato, podívej, krom a následně je tam titán. Dobře, a poté, co teda ten vzorek proměříte, tak vidím, že dojde k jeho zničení, je to tak? Ano, je to destruktivní metoda, na druhou stranu je výhodné, že získáváme informaci o hloubkovém profilu těchto vrstev. Což je výhodné, hlavně to o multivrstvy a postupní. Já vám ukážu. Takže vzoreček poté, co byl změřen, tak v něm budete mít takovou hledinu. Pokud si necháte změřit nějaký váš drahocenný materiál, tak bohužel o něj přijdete. Nicméně získáte veškerou informaci o vrstvách, které se postupně odpařují. A typicky, jaké informace vlastně z toho měření dostane? Tak získáváme informace teda hlavně o prvkovém složení. Prvkové složení a to vrstvu po vrstvě. Ano. S přesností na jednotlivé vrsty. Dobře, pokojíme teda... Tady mám vlastně takové spuštěné zaměření, kde vlastně můžeme vidět, jak šla ta jedna vrstva za druhou. Je to tady tento vzorek, máme tady zlato, chrom, titán a tady je samozřejmě kyslík, protože ten se tam dostane vždycky. Takže jednotlivé prstky v jednotlivých vrstvách. Super. Tak jo, Sabino, děkujeme velmi za živý vstup a za to, že jste nám představila dvě aparaty, které se teda používají jak na výrobu, na prašování těch vzorků a následně na jejich odprašování a testování a vlastně na prvkové složení v jednotlivých vrstvách. A vracím slovo zase zpátky do studia a učím se a uvidíme se v dalším živém vstupu. Tak děkujeme Honzovi, děkujeme do terénu našemu zpravodaji. Viděli jste další zajímavou ukázku, viděli jste dalších několik laboratoří. Takže jsem pochopil správně, že to GDOES znamená, že je to globální bombardování. No tak válka o zlato, viděl jsi. No jasně, drahé kovy. Dobře, tak a další video, které máme nachystáno, připraveno, tak to nás zavede tentokrát do
představí nám další skupinu, která spolupracuje s odborníky v CERNu, kde se měří srážky různých částic a naše pracoviště pomáhá při vývoji detektorů částic. Ano, to by mělo asi zaznít, že společná laboratoř optiky se podílí formou konzorcia na několika významných projektech v CERNu. No, kde by oni v tom CERNu bez nás byli? Jako kdokoliv, že jo? Přesně tak. Sledujte sami. Zdravím vás, mé jméno je Radek Přívora, jsem student doktorského studia aplikované fyziky na Univerzitě Palackého v Olomouci. Jsem zapojený do skupiny částicové fyziky ve společné laboratoři optiky a chtěl bych vám prezentovat naši činnost. Skupina částicové a astročásticové fyziky se zabývá primárně dvěmi typy experimentů. Jednak se zapojíme do významných astročásticových experimentů, jako je observatoř Pierre Augera v Argentině, projekt CTA nebo projekt FAST. Na těchto projektech spolupracujeme poměrně významně a to se dozvíte patrně v některém z předchozích vstupů. Druhou část naší spolupráce tvoří kolaborace na detektoru ATLAS. To je částicový detektor, který se nachází na urychlovači LHC, který najdete na pomezí Francie a Švýcarska v laboratořích CERN. Jeho 27 km dlouhým obvodem probíhají protichůdné svazky protonů, typicky, které se sráží v jednom ze čtyř interakčních bodů. Okolo těchto interakčních bodů jsou umístěny velké částicové detektory a jeden z těchto detektorů je právě detektor ATLAS. Celý tento urychlovač je zakopan v tunelu asi 100 metrů pod zemí a fotku z toho tunelu můžete vidět tady, kde pro vaši představu, abyste věděli, jak je zhruba ten urychlovač uvnitř tunelu velký. A teď se přesouváme k tomu samotnému detektoru ATLAS. Jedná se o nejobjemnější částicový detektor, který kdy byl postaven. Je ve tvaru válce, má na délku téměř 50 metrů, jeho průměr je asi 25 metrů a váží přes 7000 tun. Sestává z mnoha různých částí a typů detektorů, které umožňují detekovat téměř všechny objekty, které můžou vznikat v částicových srážkách. Tady můžete na fotce vidět proces zasouvání části detektoru ATLAS do dutiny s magnety. Vidíte, že ten detektor je opravdu masivní. Celý ten projekt je velmi rozsáhlý, nejen objemově, ale i tou škálou výzkumných činností, na kterých se lze v rámci kolaborace podílet. Naše skupina se podílí primárně ve třech oblastech. To první je analýza dat z detektoru LHC, z urychlovače LHC, které zaznamenal detektor ATLAS. Zaměřujeme se primárně na ty typy srážek, ve kterých figuroval top quark. Top quark je jedna z elementárních částic. Quarky obecně jsou elementární částice, ze kterých se skládají například protony a neutrony. A top quark je jednak nejtěžším známým quarkem a zároveň také nejtěžší známou elementární částicí. Měření top quarku je důležité, protože nám umožňuje stanovit přesnost a platnost takzvaného standardního modulu elementárních částic, což je v tuto chvíli platná fyzikální teorie popisu mikrosvěta. Ale hledají se jakékoliv odchýlení nebo náznaky odchýlení od této teorie, což by poukazovalo na existenci nějaké nové, dosud nepopsané fyziky. Na obrázku můžete vidět záznam jedné srážky uvnitř detektoru ATLAS. Ty jednotlivé fragmenty, které vzniknou ve srážce, jsou znázorněné těmi oranžovými čárami, a dále zde vidíte zvýrazněné červeně a modře nějaké elektronové páry, které byly při této srážce předmětem analýzy. A tady vidíte pohled na stejnou srážku, tentokrát z profilu, to znamená z pohledu těch protonových svazků. Dále se zabýváme vývojem dopředného protonového detektoru AFP. Tento detektor se nachází v několika stanicích před i za detektorem ATLAS, to znamená na obou jeho stranách ve vzdálenosti asi 200 metrů. Jeho cílem je zaznamenat ty srážky, ve kterých došlo k zachování buď jednoho nebo ze dvou z těch srážících se protonů a pouze došlo k nějakému odchýlení od jejich původní trajektorie. Jak ten detektor vypadá, můžete vidět na obrázku dole. Skládá se ze dvou základních částí. Z křemíkových skleněných tyčinek, které jsou označeny tou modrou šipkou, a z křemíkových detektorů, které jsou označeny tou červenou šipkou. Při průchodu protonu těmi skleněnými tyčinkami v nich vzniká světelný záblesk. A záblesky z různých detektorů v různých stanicích nám pak umožňují určit dobu letu protonu. Křemíkový detektor pak slouží k určení dráhy toho protonu
a společně s dobou letu nám pak určují, odkud přesně ten proton letí. Na obrázku vpravo můžete vidět právě fotku takového detektoru AFP. Tohle je konkrétně fotka z měření, které proběhlo asi před rokem a půl. Tady můžete vidět práci na těch jednotlivých skleněných tyčinkách. Ve srovnání třeba s detektorem Atlas je detektor AFP poměrně malý, ale přesto významný. Tady vidíte detail na ty samotné skleněné tyčinky. A tady je fotka zároveň skleněných tyčinek a těch křemíkových detektorů na levé straně. Poslední částí naší spolupráce je vývoj nové generace křemíkových polovodičových detektorů pro vnitřní detektor Atlas. Vnitřní detektor Atlas, jak už název napovídá, se nachází v té nejniternější části detektoru Atlas a jeho cílem je rozlišit jednotlivé fragmenty, které vznikají v částicových srážkách. My se podílíme primárně prostřednictvím počítačových simulací. Polovodičové detektory pracují na principu sběru náboje při průchodu nabité částice. Na obrázku můžete vidět ukázku takového polovodičového detektoru, kterým projde nabitá částice, která je znázorněná tou oranžovou čarou. A podél její trajektorie vzniknou volné nosiče elektrického náboje, které jsou sbírány kovovými elektrodami, které vidíte nahoře. Na tomto obrázku můžete vidět animaci toho sběru náboje, kdy jednotlivé černé body jsou právě ty vzniklé nosiče náboje v důsledku průchodu nabité částice, které jsou unášeny elektrickým polem na ty jednotlivé kovové elektrody, které vidíte nahoře. A na závěr ukázka z výstupu jedné simulace, na které jsme se podíleli, kde můžete vidět průchod částice, která je znázorněna červenou čarou, několika různými typy detektorů. Simulace jsou obecně velmi užitečné v tom, že nám umožňují testovat různé konfigurace detektorů, aniž bychom museli ty detektory fyzicky vyrábět a složitě jezdit testovat do mezinárodních laboratoří. Tak, jsme tady opět ve studiu. Jak jste měli možnost vidět, společná laboratoř optiky se zapojuje jak do vesmírného výzkumu, spršky kosmického záření, ale také spolupracuje s CERNem a naplňuje tak naše motto od nanometrů po megaparseky. Tak, a teďka už je s dalším živým vstupem připraven náš zuřivý reportér s kolegou, který nám představí částicovou kameru. Takže poprosím, Honzo, slyšíme se? Ano, slyšíme se dobře. Super. Děkuji za slovo. My jsme se přesunuli do další laboratoře, která tady veslo, se zabývá spolupráci s CERNem. A v CERNu, to je prostě obrovský komplex v kilometrech a v rámci tohoto CERNu se používají detektory taky obrovské, ale mohli bychom se podívat na nějaký menší detektor, který by nám byl schopen detektovat částice a který bychom si mohli vzít do ruky a podívat se na něj a případně podívat se i na signál, který z něho vychází. Takže představím kolegu Pepu Pacalta, který v této laboratoři pracuje, se CERNem spolupracuje v této skupině částicové fyziky a představil si pro nás experiment nebo nějaký detektor, který je schopen ukázat tady na místě. Tak v CERNu byl pro ty reprezentativní úkoly vyroben jeden menší detektor, který je mocný a dokáže detekovat tři základní druhy záření, a to jak alfu, betu i gamu. A ty částice, které procházejí tímto detektorovým čipem, který je v tomto okénku, tak máme zobrazeny zde na monitoru. Tohle je aktuální obrázek, anebo to je jenom typický obrázek? Toto je aktuální obrázek, toto měření bylo spuštěno přibližně před hodinou a půl, to znamená, že tyto částice se tady probíhají kolem nás, přímo v této kanceláři. A vy podle té stopy, která se na tom monitoru zobrazí, nebo který ten detektor vyšle, tak dokážete rozpoznat, která částice se to zrovna na ten detektor dostala? Přesně tak. Každá částice za sebou zanechává specifickou stopu. Jak už jsem zmiňoval, naše kamera je schopná vidět alfa částice, beta záření a gamma záření. Ty velké krátery nebo sněhové vločky, které tam můžete vidět, to jsou pozůstatky po tom, co proletěla alfa částice. Ty čáry, červíky, žížalky, zakroucené stopy, ty jsou pozůstatky po beta záření, které prošlo naším čipem. A malé drobné tečky, které zasáhnou pouze jeden pixel, to je typická stopa, kterou zase pouze nechává gamma záření, gamma foton.
Dobře, chci se ještě zeptat, vy jste mluvil o alfa částicích, beta částicích, gamma částicích. Co to je? Co to alfa částice? Ano, tak ty druhé částice, začal bych s tím gamma zářením. Gamma zářením se můžete setkat i v normální životě, například můžete doktorovi na rentgen a to, čím tam na vás svítí, tak jsou víceméně stejné částice, které tady posléze detekujeme. Ty částice na záření, s těmi se taky dá setkat i v reálném životě. Nejčastěji to bývají právě elektrony. Mm-hmm. Elektrony nám projíždí do dálky. Oproti tomu alfa částice, s těmi se taky sice dá setkat i v běžném životě, ale to méně známa, to jsou rychlo letící jádra hélia. To znamená jádra hélia, ale bez elektronů. Mm-hmm. A jak se k nám takové tyhle alfa částice dostávají? Je to teda produkt od někaď, nebo je to to, co se tady v naší atmosféře normálně vyskytuje? Jako stopový prvek helia tady rozhodně najdeme, ale ty alfa částice vznikají nejčastěji rozpadem, když třeba udeří nějaká částice rozlišující energii do atmosféry. To znamená, v tuto chvíli jsme se propojili i s projektem Pierre Auger, který tyto částice taky spekuluje. Dobře. Tady mám jednu ukázku, že tento detektor je poměrně malý, skladný, přenosný. A zde na tomto monitoru je výsledek měření, které bylo provedeno v letadle. A vidíte, že ty stopy, které tam jsou, tak jsou mnohem jasnější, mnohem světlejší. To znamená, že ty částice nechaly silnější depozit energie v našem detektoru, tedy že ty částice mají vyšší energie. Dokonce tam vidíme i částice, které zanechávají netradiční stopy, to znamená, že nemůžeme identifikovat ani jako alfa záření, ani beta záření, ani gamma záření. To jsou tyto velice, velice jasné stopy kometovitého tvaru. A ty jsou, dá se identifikovat, co je to za částici, nebo to? Předpokládáme, že to je nějaký hadron, to znamená proton nebo neutron, který jsem připutoval taky z kosmu. Mm-hmm. To znamená, že pokud budete tedy cestovat letadlem, měli byste si sebou vzít nějaký takovýto detektor a podívat se na to, jak se zvýší záření, které je na Zemi odstíněno atmosférou ozonovou vrstvou, tak jak se toto záření vlastně zvýší tím, že vystoupíte do nějakých 11-12 kilometrů. Takže s tímto se loučím s Pepou Pacátem a děkuji za živý vstup a předávám slovo zase zpátky do studia. Děkujeme, Honzo, za další živý vstup a my se teďka i podíváme na další video, který nám poslal Daniel Staník, jak si vlastně sám vytvořil Geigerův-Millerův čítač radioaktivního záření. Je to ukázka toho, jak máme vlastně šikovné studenty a toho, že takový Geiger-Millerův čítač, který si potom můžete vzít právě na palubu letadla, si můžete vyrobit vlastně i doma v pokojíčku. Tak dobře se bavte. Vážení a milí diváci, mé jméno je Daniel Staník a jsem studentem Univerzity Palackého v Olomouci, obor aplikovaná fyzika, a chtěl bych vám představit svůj studentský projekt, na kterém jsem spolupracoval se společnou laboratoří optiky. Jedná se o takzvaný Geiger-Millerův čítač, což je vlastně, řekněme, takový radiační měřící přístroj, který dokáže měřit úroveň radiace buď to prostředí nebo Počka. Možná si teď mnozí z vás myslí, že mám něco společného se Sovětským svazem, nebo že snad jsem tajný agent KGB, což rozhodně není pravda, i kdyby to tak bylo, tak je to určitě přijde tajné. Původ toho loga, které tady vám rád vysvětlím, základem Geiger-Millerova čítače je totiž věc, která se nazývá Geiger-Millerova trubice. A zrovna v tomto čítači je starodávný typ sovětské Geiger-Millerovy trubice, zvaný STS-5, o které si teďka něco blíže povíme, abychom viděli, jak takový Geiger-Millerův čítač společně s Geiger-Millerovou trubicí funguje. Takže je to vlastně taková speciální trubice z nerezové oceli, naplněná speciálním plynem. Byla tedy vyrobena roku 1962 v Sovětském svazu. A kdybychom si tak trochu vysvětlili ten její princip, z čeho se skládá. Takže máme nějaký tedy ten obal z nerezové oceli,
který tvoří jednu elektrodu. Pak máme ještě jednu elektrodu uvnitř a vnitřek je naplněn plynem. A teďka, když k těm elektrodám připojíme, řekněme, nějaké vysoké napětí, řádově až 400 V, tak jsme schopni detekovat, řekněme, ionizující záření. A teďka, jakým způsobem? No tak, když tady máme, řekněme, nějaký zdroj částic nebo nějakého ionizujícího záření, ze kterého ty ionizující částice dopadají na tu trubici, tak oni nám ionizují ten plyn a k tomu se ten plyn na chvíli stane vodivým a bude chvíli tudmi protýkat elektrický proud, takže takový proudový impuls dostaneme. A když my nějakou speciální elektronikou jsme schopni zaznamenat tento proudový impuls, tak jsme, řekněme, schopni říct, že tam dopadla nějaká částice. A teďka, když my budeme sčítat tyto pulzy, tak jsme schopni zjistit, kolik třeba takových částic tam dopadlo za nějakou jednotku času. Takže jsme schopni z toho potom vyvodit, jak je dané prostředí radioaktivní, nebo jak je daný zářič aktivní. Tady tuto speciální elektroniku potom ještě obsluhuje mikrokontroler, který se nazývá Arduino Uno, možná i znáte. A Arduino Uno je potom napojené na displeji, na kterém si potom jsme schopni tyto hodnoty ukazovat. Takže a přesně taková Geigerova trubice se nachází v čele tady tohoto přístroje. Dále potom z druhé strany máme ovládací panel, stačitky a potenciometry a displej na ovládání a řekněme zjišťování, co přístroj zrovna měří. Zbytek elektroniky najdeme uvnitř, nachází se tam totiž vysoké napětí, takže je důležité, aby to nebylo snadno otvíratelné. Tak a teďka nadešel čas, řekl bych, na praktickou ukázku funkčnosti. Takže jako zářič jsem si tady vzal uranovou sklenici, která, řekněme, nějaké radioaktivní záření vydává, které je detekovatelné, nicméně není zas tolik silné, aby mě to, řekněme, za krátkou dobu jakkoliv ublížilo. Takže si, řekněme, spustíme náš měřící přístroj, který naběhne do menu, ve kterém provedeme určitá nastavení a pak i hned přepneme do režimu měření. Tak. Přístroj samozřejmě umí taky komunikovat s počítačem, takže řekněme, můžeme ukládat i data, takže necháme ho chvíli měřit a pak se podíváme pro srovnání, kolik oproti normálnímu prostředí se zvýšila radiace, pokud jsme užili sklenice. Zde vidíme, že se radiace zvedla z 20 na 100 částic za minutu, což samozřejmě není ještě žádné kritické číslo, nicméně je tedy poznat, že oproti obyčejnému prostředí se zvedla o 80 částic za minutu. Samozřejmě záleží to taky na tom, jak zářič vůči trubici natočíme, jak moc zatížíme celý povrch a tak dále. Takže děkuji vám za pozornost a doufám, že se vám tento krátký úvod do toho, co je to Geigerův čítač, líbil. Samozřejmě radiace je nebezpečná, takže bych vám nedoporučoval si s ní doma jakkoliv hrát. Samozřejmě také stejně jako vysokonapěťová elektronika, tady kdykoliv se může, řekněme, cokoliv stát. Tady něco jiskří, to asi nebude úplně zamýšlený, počkejte chvíli. No, snad se to nic vážného nestalo. Tak stane se, že? Samozřejmě občas ve fyzice, víte, to je tvrdá věda, ale fyzici jsou odolní. Máme zprávy z nemocnice, Toníku? Jo, vlastně, no, že jo, za pár týdnů pustěj, no. A za 50 let přestane být možná radioaktivní. Tak, a teďka i s dalším živým vstupem se už chystá Honza s Honzou, s Jeronem. Tak, Honzo, slyšíme se? Ano,
se velmi dobře, děkuji za slovo a vítám vás zase v další laboratoři, kde je Honza s Honzou, to znamená, je tady se mnou Honza Gerontomaštík, který by vám ukázal, jakým způsobem se dá s optickým mikroskopem dojít úplně na hranu toho, co jste s optickým mikroskopem schopni zobrazit. Znamená, jak nejvíc zvětšit vaše zobrazení, abyste ten předmět udělali to nejlépe. Takže Honzo, ukaž nám, jakým způsobem se používá u vás laboratoři konfokální mikroskop. Já ti vlastně doplním, ty jsi to krásně řekl, že je to hrana optiky, která se dá získat. Protože jde o to, že jsou místa omezení, za kterou se dá jít, a ta omezení řeší elektronový mikroskop. A elektronový mikroskop ale má své nevýhody. On potřebuje elektrony, potřebuje vakuum pro své vzorky, a to je nějaký problém pro živé vzorky, pro nějaké citlivé vzorky, ale tenhle ten konfokální mikroskop, co vidíte zde, využívá klasickou optiku, ale trošičku jinak využívá laser. Takže ten ozařování není v klasickým světlem, že máte žárovičky nebo slunce z okna, ale že máte laser. On tady moc vidět nejde, protože je to schovaný pod ohniskovou vzdáleností tady u toho objektivu a pěkně to píská. Proč to píská? On totiž skenuje. On je to laserový skenovací konfokální mikroskop. Takže už jsme si řekli, že má laser. A to skenování je tak, že ten laser, jak sami víte, když si zapnete laser, tak on to dělá jednu tečku, že jo? A jako tou jednou tečkou nic moc neuvidíte, vy to potřebujete proskenovat. A to jsou zrcátka, které se rozmítají, aby to celý skenovali. A jaký prostor se dokáže tímhle zobrazit? Reálný nejlépe. A rozhodně ne hyperprostor, je to normální prostor, ale asi se ptáš na rozměry. Ano, to je fotografie, kterou teďka právě vidíme třeba. Třeba tahle ta fotografie odpovídá plešce Kingston, co tam mám položenou, pardon za merchandise. A tady jsem naskenoval jistou oblast a možná vidíte vpravo ten čtvereček, který zobrazuje vybranou oblast, kterou teď budeme skenovat. Mm-hmm. A konfokální mikroskop, on nejenže skenuje v XY, ale on se velmi přesně hýbá i v ose Z a díky tomu oproti normálnímu mikroskopu umí udělat 3D data. A já to zapnu a vy uvidíte, jak se v reálném čase různě nabírají data z jednotlivých vrstev, jakoby se skenuje vrstvička po vrstvice, dělá se takový horský terén toho daného vzorku, na který se díváte, což je zrovna v tu chvíli fleška. Přesně tak. A jak jste viděli, na té flešce teď se nabere barva, všechno se to spojí a spojí se data z laseru, z daty z obrázku a teď tady vidíme intenzitní obraz, můžeme si s ním rotovat, tady máme dokonce škálu, vidíme, jak je to R-ko hluboké, tady máme výškový obraz ve flešních barvách, nalevo je škála, která ukazuje od nuly. Už víme, že ty nejvyšší části, tady nějaká špinka, má 79 mikrometrů. A to všechno se samozřejmě dá měřit, protože to, že se tady měří, fotíme, je samozřejmě srandička, ale hlavně je to měřit. Takže já si tady můžu udělat nějaké měření, třeba odtud, posem, a vím naprosto přesně, že je to 209 mikrometrů. Takže pánové z výrobců flešek udělali hloubku svého nápisu 209 mikrometrů. Nicméně, naše možnosti měření 3D nejsou ojedinělé v této laboratoři, protože 3D můžeme zobrazovat i pomocí jiné techniky. Zde tedy mám kolegu Standu nebo Michala. Takže s dalším příspěvkem se nám tady hlásí Standa Michal, který by nám ukázal další měřící aparaturu a výsledky tohoto měření. Takže Stando, vítám tě v vysílání živém. Děkuji. A jakou aparaturu teďka používáš a co, jaký vzorek se měří? Tak, máme tady přístroj, který se jmenuje ZIGO, to je výrobce toho přístroje, typ Verifier, a jedná se o laserový interferometr s digitálním vyhodnocením. A úkolem bylo změřit tvar tohoto optického elementu, což je optický kalibr pro jiné zařízení měřící. A je to v podstatě čočka, která má rádius konvekční asi 80 mm. No a tohoto zařízení funguje tak, že porovnává tvar naší reference, což je tady interferometrický objektiv, právě s tvarem té měřené součásti. Můžeme měřit povrchy od velikosti několika milimetrů až do velikosti několika stovek, možná i tisíců milimetrů. A výhoda tady toho interferometrického měření je právě to, jak jsem říkal, že to je vlastně interferometrické, že my můžeme skenovat vlastně vlnovou délku a díky tomuto skenování ten rozměr určitě slučí na vlnky vlnové délky. Ano. Pohybujeme se řádově v nové délce 500 nanometrů. Konkrétně tady svítí laserový svazek 633 nanometrů. Takže červený. A když se podíváme na tady ten obrazec, který byste teoreticky mohli vidět i očima, kdybychom to sklo slepili s druhým sklem, tak byste to viděli i očima. A vzdálenost právě mezi tím bílým a černým brouškem je polovina vlnové délky, tedy 300 nanometrů. Jo? To je výšková
výšková souřadnice. No a teďka vidíte, že to v podstatě vypadá jako turistická mapa a vidíme tady nějaký vrchol nebo údolí. Konkrétně v našem případě se jedná o údolí. Přístroj nám to potvrdí, když dám měřit, tak hnedka na displeji uvidíme, co přístroj naměří. On párkrát mrkne a vidíme, že tady máme takovýhle důlek, který má hloubku 881 nanometrů. To je globální tvar, ale často nás také zajímá to, jestli je to opravdová koule, nebo jestli to má nějakou křivost. Takže si odečteme ten tvar kouli a vidíme, že ten povrch je ještě značně deformovaný, ale ta deformace má 103 nanometrů. Takže jsme hluboko pod vlnovou délkou světla a jsme schopni měřit takové přesné detaily. No? Hlavní výhodou toho zařízení, že měřím plochu, která v našem případě má 53 mm průměr a je to změřeno za vteřinu. A hlavně bezkontaktně, nic se ničeho nedotýká, to znamená nulové riziko poškození. A je to tak precizní, že opravdu v tom zařízení měří přesnostech plus minus 10 nanometrů. Děkuji velmi za představení tohoto unikátního zařízení, které se tam používá. A mají možnost třeba studenti pracovat s takovými zařízeními? Samozřejmě, tohoto zařízení je začleněno do praktika, do praktické výuky v předmětu, co to je, optické měřící systémy. Takže jak bakalářští, tak navazující magisterští studenti s tímto zařízením pracují. Super, děkuji moc. A tímto se loučíme z této laboratoře a předáváme slovo zase zpátky do studia. Děkuji. Ano, děkujeme našemu zpravodaji Honzovi Soubustovi, který se svým terénním vozem objíždí všechny patra naší budovy. Když už se hovořilo o studiu, tak zase můžeme vzpomenout naši kolegyni doktorku Chmeličkovou, která nejenom, že se stará o naše studenty, ale také obsluhuje nejvýkonnější laser, který tady v laboratoři máme. A ten nám teďka i v následujícím videu představí. Tak dobře se bavte. Jedním takovým příkladem je pevnolátkový neodym jak laser, který se skládá z tyčinkového krystalu, ten je uzavřený mezi těma dvěma kroužky. Tady je výbojka, která mu dodává energii a dvě zrcátka tvoří rezonátor, které záření zesiluje. Toto záření nevidíme, protože má vlnovou délku 1064 nanometrů. A z tohoto objektivu vychází rovnoběžný kolimovaný svazek o průměru 12 mm. Ale co teď dál? My chceme, aby laser řezal. Proto musíme tu jeho energii soustředit do velice malého bodu. Záření z laseru se odrazí na zrcátku a zde je umístěna fokusační čočka, která nám ten 12 mm svazek soustředí do malého bodu v ohnisku o průměru 0,2 mm. Laser dokáže uřezat tenké plíšky podle toho, jaký konstruktér požaduje tvar. Lasery vysokých výkonů si poradí i s ocelí, která je několik milimetrů silná. Ale my můžeme řezat nejenom kovové materiály, ale také papír nebo dřevo, plasty, plexisklo a podobně. Z jiných technologií bych jmenovala hlavně populární značení, které se provádí například gravírováním. A zde vidíte populární aplikaci zdobení džínsů. Pokud chceme vyřezat tvar podle návrhu konstruktéra, musíme si vytvořit CNC program pro posun os polohovacího stolku. Aby jsme se přesvědčili, že jsme ten program vytvořili správně, můžeme si jej vizualizovat například v programu SPL Repeater. Tady vidíte, že budeme řezat takové skosené obdélničky s vnitřními otvory a abychom ušetřili čas, materiál a energii laseru, budeme řezat vždycky dvě a dvě dohromady se společnou střední příčkou.
A jak je možné, že pouhé světlo dokázalo z plechu vyřezat takovéto tvary? Je to proto, že soustředěná energie záření zahřeje okamžitě materiál na teplotu vyšší, než je teplota tavení. Vzniklou taveninu pak pracovní plyn vyfoukne do sběrné vany. Tak, jsme zpátky ve studiu. Připomínám, že sledujete přímý přenos ze společné laboratoře optiky. Vysíláme u příležitosti Dne otevřených dveří, který právě dnes online realizuje Univerzita Palackého v Olomouci. Už nás sledujete přibližně hodinu a půl, ale máte šanci ještě zhruba další hodinu se s námi tady podívat do našich laboratoří a užít si minuty, dlouhé minuty, nekonečné minuty skvělé zábavy. Samozřejmě, pokud nemáte čas sledovat momentálně teď, tak budeme reprízovat tento pořad a potom bude dál k vidění na YouTube. Neváhejte, teď máte možnost psát do chatu, psát komentáře, možná si je přečtem a možná na ně odpovíme. Podobně, jako bychom chtěli odpovědět paní Bludimíře, která nám píše z Pernštejna, zda stále používáme výrazy, jako je lučba a silospit. Tak máme tady informaci, že ano, tyto výrazy se skutečně používají, ale pouze v kruhu fousatějších pánů profesorů a profesorek. Tak. A no. Teď už je s dalším živým vstupem připraven náš reportér Honza, který si připravil rozklad světla. Takže Honzo, jak to světlo můžeme rozložit? Takže děkuji za slovo. S dalším živým vstupem jsem se vám přihlásil já osobně. A pro nás jako asi nejdůležitější vlastnost světla, která nás na světě zajímá, je barva. Barva nebo frekvence světla. A na to, abychom se mohli podívat na barvu něčeho, barvu, jestli to světlo svítí zeleně, červeně nebo modře, tak potřebujeme nějaký přístroj, který je schopen nám ty barvy rozebrat. A takových přístrojů může být několik. Tady máte obrázky, když se chceme podívat třeba na duhu, tak stačí vám u obyčejné tapky. Ale když budete chtít se podívat na tu jaksi barvu toho světla, zrovna když neprší, tak budete potřebovat nějaký přístroj. Přístroje jsou trojího druhu. Může to být například takovýhle granol, který dokáže jednotlivé barevné složky poslat do různých prostorových úhlů, do různých směrů a tím pádem můžete se na ty barvy podívat. Takový granol máme postavený tady. Za chvilku ho použijem. Další možností je použít místo hranolu, použít difrakci a k tomu se používá difrakční mřížka v takovém přístroji, který prostě do kterého, když se zasvítí, tak dokáže difraktovat světlo. A difrakční mřížku pak máme nachystanou tady. A ta je vyrobená, takže holograficky to na ní vripy s nějakou hustotou vripů, v tomto případě 600 vripů na milimetr. A ta dokáže rozložit světlo taky do různých směrů podle barev. A třetí možností je použít takzvanou trichromatickou kostičku, to je nejjednodušší zařízení, které vám prostě světlo rozloží aspoň na tři barevné složky. Červenou, zelenou a modrou. Na vstupu projde bílé světlo a rozdělí se takto na tři barevné složky. Podívejme se na to teďka v zařízení, které tady máme postavené. Na vstupu máme obyčejnou ledku, která je příbarevná, takže my vidíme, že se nám zdá to světlo bílé. Přes clonky je z toho bílého světla vybrán pouze proužek. Když tady vložíte papírek, tak uvidíte jenom proužeček. A tenhle ten proužeček prochází právě do té trichromatické kostky. Skrz projde zelená, tady uvidíte červenou a na druhé straně, kde vám to prochází vám zelená, na jednu stranu se vám odrazí červená a na poslední stranu zůstane ta modrá složka světla. Tenhle ten prvek je ale použitelný pouze nepříliš sofistikovaných v případech, kdy nepotřebujete přesně rozložit jednotlivé barvy. Podívejme se teď na to, jak to vypadá, když bychom použili hranol. Tak, hranol, když vložíme
do toho svazku, tak ten svazek, vlastně, jak je tady nakresleno, změní směr. Bude to rozložené tím směrem doprava. A vidíte tam tři barevné složky. Tady červenou, modrou a mezi nimi zelená a žlutá jednotlivé barevné složky. Ale stále se vám to zdá, že vlastně to spektrum je pokryté docela hezky, že tam žádná barva nechybí. Proto, abychom se podívali, jestli to spektrum je skutečně takhle hezké, bychom potřebovali něco, co nám ty jednotlivé barevné složky oddělí ještě víc. A na to použijeme v tuto chvíli mřížku. Takže nahradíme původní hranolou mřížkou. Tady vidíme, že na ten hranou, na tom mřížku, když dopadá světlo, tak tady máme bílé světlo, které na ní dopadá. Tady vidíte takový proužek a ona do různých směrů potom posílá jednotlivé barevné složky. Takže tady vidíme přímou reflexi, to bílé světlo na přímou reflexi a tady o kousek vedle se nám začne rozbíhat spektrum. A vidíte, že ta modrá, zelená a červená, že neposkytují celé viditelné světlo, ale že jsou tam díry mezi tou modrou a zelenou, je část spektra, která nám chybí. Naše oči ale ten zdroj identifikují jako docela dobré bílé světlo, ale prostě bílé světlo ze slunce se tímto nedá nahradit. Takže tímto se bych se za chvilku rozloučil, ale chci říct je, že jsme si pro vás nachystali dárek. A ten, kdo by si chtěl s touto trichromatickou kostkou doma třeba pohrát, může dostat takovou trichromatickou kostku v dárkovém balení od nás. Musí se pro ní ale stavit u nás někdy, až bude k tomu doba lépe nakloněná a budeme moci tak kostky naštovat. Předávám slovo zase zpátky do studia. Tak, děkujeme Honzovi za velmi barevný příspěvek a my v tomto tématu budeme pomaličku pokračovat. Nejprve Karel ještě ukáže, že si vlastní spektrometr můžete postavit i sami doma. Tak vy už jste viděli na videu kolegy Daniela Staníka, že si doma můžete postavit Geiger-Müllerův čítač. My vám nyní ukážeme, že si můžete postavit i něco trochu bezpečnějšího, než je Geiger-Müllerův čítač. Takový spektrometr, který jste právě mohli vidět na videu od Honzy Sobusy z laboratoře, si ve skutečnosti můžete doma postavit pouze z obyčejné krabice a CDčka. Potřebujete právě takhle krabici, hezky zalepenou, a takhle, jak je to právě vidět na kameře, takhle do ní musíte zaříznout CDčko. Doporučuji takové to klasické originální stříbrné CDčko, ne to vypolovací, které je do zelena nebo do modra. Tak, čili takhle dáte CDčko tou lesklou plochou pochopitelně nahoru a teď do jedné boční stěny té krabice vyříznete takhle otvor. Potřebujete otvor ve tvaru proužku, takže takový proužkový otvor do boční stěny krabice a do horní stěny krabice si uděláte jenom takový malinký průzor, kterým budete koukat. Takže do horní části krabice se koukáte, boční proužek nasměrujete ke zdroji a připomínám, nekoukáme se do sluníčka, takže vždycky jenom do zdrojů, ani do laserů. Takže do bezpečných zdrojů světla, prosím pěkně, takhle se můžete dívat a uvidíte, jak se na CDčku rozloží, CDčko je v podstatě mřížka, a na CDčku se vám rozloží právě barvy duhy. Je to moc hezká hračka, doporučuju, bude se vám to hodit, až se budete o vánočních svátcích nudit. Tak a teďka si povíme o dalším projektu, do kterého je naše pracoviště zapojené. Je vlastně spojené s tím zkoumáním barev a ostatních věcí, které se zabývá zkoumáním uměleckých děl a jejich jak se to řekne? Optickým bezkontaktním průzkumem. A jako zachovávání taky do budoucna, ne? Že digitalizace. Digitalizace. No. Ano, já už taky nepamatuju si ty nové termíny, přece jenom jsem starší. Tak, digitalizace uměleckých děl a jejich zkoumání. Takže čemu je to zkoumání a digitalizace dobré? Zachováme umělecké dílo do budoucna. Jsme schopni například zachovat stav uměleckého díla, pokud to dílo putuje na výstavu. Je majitel schopen si ověřit, že se mu vrátilo nepoškozené. Jsme schopni pomocí tohoto průzkumu ale také studovat to dílo samotné. My se tomu věnujeme v rámci projektu Arteka, o kterém ještě uslyšíte, o kterém vám ještě něco řekne kolega Jindra Švihel.
V rámci projektu Arteka se aspoň naše společná laboratoř optiky zapojuje optickým průzkumem. My provádíme optický průzkum, provádíme studium uměleckých děl, a to jednak obrazů, tedy dvourozměrných uměleckých děl, ale také trojrozměrných uměleckých děl. Jsme schopni snímkovat, ale nejenom snímkovat ve viditelné oblasti těla díla. Ale samozřejmě i v některých přilehlých, takže od blízké ultrafialové po až infračervené. Blízké infrafialové záření nám pomáhá objevit speciální fluorescenční pigmenty, které se objevují v malbách, a tím je pomoci identifikovat. Pokud použijeme nějaké dlouhé vlnové délky, infračervené, tak můžeme zase prostupovat do hlubších vrstev a objevovat podmalby a podkresby. Tím můžeme identifikovat také, jak originalitu toho díla, jestli je to namalováno tím správným malířem, jak ten malíř si připravoval to dílo, jak si ho strukturoval, a tím identifikovat malíře a ověřit také původ toho díla. Například u nejznámější a velmi drahé malby, která tady v Česku je, Velká vápenka, se ví, že je pod malbou portrét ženy. Ano, ano. Takže je to jeden z možností, jak identifikovat, že nám někdo zpátky z výstavy nevrátí pod padělek. Samozřejmě lidé, kteří se zabývají umělovědci, kteří se zabývají studiem uměleckých děl, ocení právě to, že jsme schopni jim poskytnout spoustu informací o tom uměleckém díle, aniž bychom potřebovali, na rozdíl od chemiků, aniž bychom potřebovali do toho díla rýpat, aniž bychom potřebovali provádět odběry, což samozřejmě z pohledu majitele je vždycky asi ta lepší varianta. Kromě snímkování v různých oblastech v nových délech jsme schopni provádět trojrozměrné skenování. Jsme schopni skenovat věci od rozměrů, řekněme, centimetrových, metrových, až po objekty architektonické, čili objekty v desítkách metrů. Jsme schopni provést v podstatě 3D záznam nějakého uměleckého díla, jsme schopni tento 3D záznam opravdu jakoby oblít s texturou, reálnou texturou nasnímkovanou tohoto uměleckého díla, což umožňuje průzkum, digitalizaci, ale to už jsme vám v podstatě říkali. Tak a teďka už je připraven zase v terénu náš kolega Jindra Švihel, který se na tomto projektu podílí a představí vám speciální zařízení, které je schopno právě takovýhle 3D skenu. Tak Jindro, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý den diváci, zdravím vás. Já tady dneska ve skenu, žádné umělecké díla, ale skenujeme do virtuální reality tady naší moderní budovu Přírodovědecké fakulty. A mezi tím, co tady budu skenovat, vlastně používáme tu skenerovanou fotku, který přezdíváme takzvaný LiDAR, který je schopný skenovat na vzdálenosti 10 metrů. On vysílá vlastně jednoduše laserový paprsek do takového zrcátka, které se točí v jednom směru, a celý přístroj se nám točí v druhém směru, a proto je schopný proskenovat celý prostor 360 stupňů. Poté tady to měření skončí, my přesuneme přístroj o několik desítek metrů bokem a následně toho skeny budeme stotožňovat, až budeme mít celou budovu. Ale hlavně proč tady dneska jsem, vám chci ukázat naši moderní budovu, jelikož pokud se bude koukat pasit na výuky, přihlásíte se do nějakého bakalářského magisterského programu, bude probíhat výuka převážně zde na Přírodovědecké fakultě. Takže já si teďka vezmu kameru a ukážu vám tady budovu. Takže můžete vidět, že na jednotlivých pater, budova má 6 pater, na každém patře jsou jednotlivé katedry a po stranách zde máme skřínky pro studenty, jsou tady právě učebny. A my se nacházíme teďka v pátém patře, první 4 už máme proskenovány a já vám ukážu vrchní patro, které je takové nejzajímavější. Tak, běhneme. Tak, v šestém patře se totiž nachází bistro, takže je možné tady přímo v Přírodovědecké fakultě i poobědvat. Máme zde terasu, kde je možné při pěknějších letních dnech si dát kávu, odpočinout si při studiích. A tady vám ještě ukážu, jakou máme nově zrekonstruovanou učebnu, studovnu Přírodovědecké fakulty. A za touto učebnou se nachází ještě naše knihovna. Tak, zrovna tady mám zákaz vstupu, ale můžu vám ukázat alespoň takto krásný dřevěný dekor, moderní počítače, posezení
A to je to. Takže já předávám slovo zpátky do studia a díky. Děkujeme Jindrovi za vstup a ukázku Přírodovědecké fakulty. Ta je od naší společné laboratoři vzdálena přibližně tak jako menza, takže taky nějakých těch 140 kroků, možná kapánek víc. Ano. Důležité připomenout, že se nachází bistro v 6. patře, v přízemí se nachází další bufet a množství toalet. A ten samozřejmě, kdo nechce šlapat do 6. patra pěšky po schodech, tak jak teďka je chudák Jindra, tak se projede výtahem. Ano. Ale my navážeme na ten projekt Arteka, ten projekt, kdy společná laboratoř optiky je zapojena do průzkumu uměleckých děl, do optického bezkontaktního, nedestruktivního průzkumu uměleckých děl. A kolega Jindra Švihal pro vás v minulých týdnech natočil video, kde vám popisuje právě ty optické metody, které my používáme při tom průzkumu. Takže dobrou zábavu. Dobrý den, rád bych se vám dnes představil přístroje, s kterými pracujeme pod projektem Arteka. Projekt Arteka ten má za cíl pracovat s moderními technologiemi při práci s kulturně historickými předměty, jako jsou obrazy, sochy nebo například architektura. Pojďme se podívat, co tu máme za přístroje. Jako první bych se vám rád představil tento přístroj. Jedná se o speciálně upravenou zrcadlovku od Nikonu a slouží nám pro takzvané multispektrální zobrazování. Co to multispektrální zobrazování je? Není to nic jiného než klasická barevná fotografie, ale navíc možnost fotit i v jiných režimech, například infračervené nebo ultrafialové oblasti. Dále také můžeme použít metody tzv. Reflektance či luminiscence. O co v principu je? Nasvítíme dílo širokospektrálním zdrojem, který nám svítí od UV přes viditelno až do infrazáření. A poté pomocí jednotlivých filtrů měníme propustnost jednotlivých vlnových délek k čipu zrcadlovky. Takto jsme schopni měnit jednotlivé režimy snímkování. K čemu nám tady ty informace můžou sloužit? Například tomu, pokud se pod dílem nachází nějaká podkresba, nějaké rozkreslení vodících čar, jsme schopni tyto čáry například vizualizovat a to pomáhá k identifikaci například autora daného díla. Další možností při ultrafialovém snímkování je identifikace pigmentu. Každý pigment se v ultrafialové oblasti chová trošku jinak. I když je to například modrá a modrá, můžou se ty pigmenty chovat různě. To nám zase pomáhá k rozlišení, k identifikaci jednotlivých pigmentů děl a tím například určení stáří díla. Dalším přístrojem, kterým disponujeme v projektu Arteka, je tento 3D skener Farofocus. Jedná se o takzvaný lidar a hodí se ke skenování větších předmětů, jako jsou například budovy. Můžeme si cvičně vyzkoušet sken tady té budovy. Přístroj se jednoduše zapne a začne sám skenovat. Otáčí se vlastně v jedné ose a zrcátko se mu točí v druhé ose, proto je schopný naskenovat kolem sebe celých 360 stupňů v obou osách. Jednotlivé skeny je ideální stotožnit, takže míst pro skenování se volí více, aby potom výsledný 3D sken byl co nejlepší. Tento sken Farofocus je schopný skenovat až na vzdálenost desítek metrů a jeho přesnost je o něco nižší než údajně dalšího 3D skeneru, kterým disponujeme v projektu Arteka. Posledním přístrojem, který bych se vám rád představil, je 3D skenovací rameno. Jedná se o Hexagon Absolute Arm. A tento přístroj má velmi jemné rozlišení v řádech desítek mikrometrů. A my jsme tímto přístrojem schopni naskenovat předměty do velikosti 1 metru, jako tady budu demonstrovat na příkladu tady toho šneka. Takže přístroj nám sám ukazuje, jaká ideální vzdálenost. A my můžeme takto skenovat. Měli bychom se dostat do všech úhlů. A vy už můžete vidět na monitoru, jak nám přibývá 3D scan. Toto jsou však pouze jednotlivé body. S těmi body dále pracujeme a děláme z nich takzvané meše, které můžeme po případě aplikovat textury. To vám ukážeme ve výsledcích.
Tak vážení diváci, vracíme se zpátky do studia. Měli jste možnost vidět video, které pro vás v uplynulých týdnech připravil kolega Jindřich Švihel. A v tom videu jste právě měli možnost vidět, jak například takhle sochu prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka 3D digitalizujeme pomocí lidaru. My jsme schopni ale kromě té digitalizace do počítače ten záznam převést i do 3D tiskárny a pak si můžeme takhle pana prezidenta vytisknout a dát třeba na poličku. Tak. Tak, a teďka máme nějaké dotazy. Já tady registruji dotaz. Poštovním holubem nám byl doručen dotaz pana Františka z Dolní Lhoty. Pan František se ptá, jestli koherenční zrnitost, viděl video o koherenční zrnitosti, tak jestli koherenční zrnitost se více podobá pšenici nebo ječmenu. Jo, on chce tím asi krmit ty svoje holuby, co? Nejspíš. Aha. No tak asi spíš ječmenu, protože když si to vezmeme v 3D prostoru, nejenom projekci, tak ten spekl je trošku protáhlý, vypadá jako doutník. Ano. Havanský doutník. Tak. A teďka se zeptáme Honzy Soubusty, jestli je už připraven s dalším vstupem v laboratoři. Tak. Měl by nám představit fluorescenci. Fluorescence je také důležitá k tomu, aby se mohl určit látka, která fluoreskuje, která svítí. Tak, Honzo, slyšíme se? Ano, slyšíme se dobře. Slyšíte mě dobře? Ano, my slyšíme. Super, takže vítám vás v dalším živém vstupu. Navážu na předchozí vstup, které jsme se dívali na barvy a spektrální přístroje, které my teďka budeme používat právě proto, abychom byli schopni detekovat luminescence. Co to je ta luminescence? Různá spektra, která vidíme, tak můžeme detekovat třeba z těchto zdroje, podíváme se pomocí barvy na to vzorku. Do vzorku, když namíříme, můžeme se podívat na absorpci toho vzorku, které uvidíme nějaké čárové spektrum, v tom původním spektru toho zdroje budou čáry. Nebo můžeme se na ten vzorek dívat z nějaké strany a ve chvíli, když je ten vzorek excitovaný, tak začne svítit a začne svítit na nějakých charakteristických čarách, které pak nám umožní ten vzorek identifikovat. Tak, a kdybychom si chtěli udělat jednoduchou představu, každý atom nebo každá molekula má nějaké charakteristické hladiny, vyexcitujeme to do nějakých vyšších hladin a elektrony, když se pak vrací zpátky, tak ty elektrony potom vypadají do jednotlivé luminescence. A ten luminescence prostě můžete potkat všude možné. Na všech těchto obrázcích vidíte luminescenci generovanou třeba elektronovým svazkem nebo luminescenci generovanou elektrickým polem v ledce nebo luminescenci, kterou jste asi nejčastěji mohli přijít do styku, luminescenci, kterou excitujete pomocí nějakého optického světla pro záření, což jsou tyhle ty značky pro exit sign, prostě když potřebujete se dostat někde ven, aby to zůstalo svítit ještě po dobu, když třeba v budově už nemáte světlo. Ale můžete luminescenci použít i k tomu, že se počmářete a pak, když vyrazíte na diskotéku, tak si vás určitě všimnou. Tak, nyní podívejme se na typické vzorky, které my tady můžeme měřit. A k tomu tady já budu potřebovat přepnout obrazovku, vteřinku. Tak, a přejdeme teďka sem. Ty vzorečky, které chcete proměřovat, tak můžete si koupit nějakou školní sadu a tyhle ty vzorky, které tady máme umístěné v květách, tak obsahují různé typy nanočástic, které když se ozáří UV zářením, tak změní barvu. To můžeme vidět tak, že když to zakryjeme, uvidíte vlastně barvy, které jsou od nějaké skoro průhledné, žluté, oranžové až do červené. A ve chvíli, když na ně pošleme tady pod UV záření, tak změní barvu tak, že vlastně začnou ty excitované atomy v tom materiálu, ty excitované nanotečky svítit v oblasti celé viditelné oblasti, kdy tady ten první je do modra, druhý by měl být do zelena, oranžová, červená, až jakoby té červené, která je hodně už blízké do infračerné oblasti. Tady máte změřená spektra těch jednotlivých materiálů. A když se na to podíváte, tak skutečně ten vzoreček, který je tady úplně vpravo, je odčervené, oranžové, přes žlutou, zelenou a modrou. Nevím, jestli to bude dobře vidět na
tom záběru, ale tak to bylo změřeno. Druhou důležitou vlastností luminescence je to, že ve chvíli, když si dotknete a vy excitujete nějaký materiál, tak ten materiál, když vám začne svítit, tak má nějakou typickou dobu doznívání té luminescence. A typicky to může být v nanosekundách, milisekundách, ale může to být i v sekundách. Celá tahle kartička se používá k tomu, že když na ní chcete zobrazit nějaký záření, které není viditelné, můžete na ní pustit prostě třeba tenhle ten svazek a to doznívání luminescence tam vidíte jako barevnou stopu, která tam je několik sekund poté, co jste na tu kartičku zasvítili. Tak. Teď se přesuneme k tomu laseru, který používáme v této laboratoři. Je to nanosekundový laser, který je schopen generovat záření v širokém oblasti spektra od vlastně té infračervené, od nějakých mikronů až po ultrafialovou část spektra až do 200 nanometrů. Teďka v tuto chvíli můžeme tady vidět, že máme nastavenou 400 nanometrů, což by měla být nějaká modrá barva spektra. A otevřeme-li si výstup, uvidíme, svítí to hezky modře. Tenhle ten modrý svazek teďka pustíme do kivety. Kivetu, kterou teďka používáme, tak stojí tady. A možná i trošičku očima i vidíte, že ta kiveta svítí trošičku do zelena. Ale abychom to mohli identifikovat přesně, ten signál, který ta kiveta generuje, které máme teďka uhlíkové kvantové tečky, je vláknem přiveden tady do toho spektrometru. Spektrometr je připojen k počítači a signál, který vidíme tady na počítači, je tady. Já vám schválně na chvilku zaterím, že to není fake. Jo, ten signál zmizí, vidíte pouze šum. Otevřu a vidíte, že tady máme signál, který který ten detektor spektrometr zrovna v tuto chvíli vidí. Toto ale není jediný systém, který tady v této laboratoři používáme. Další laboratoř, která je hnedka vedle, využíváme k tomu, že můžeme měřit i jednotlivé barvy a luminescenci materiálu za nižších teplot. Můžeme si ten vzorek vychladit, pokud nám to teda samozřejmě ten vzorek dovolí, pokud to není vodní roztok, můžeme si ho vychladit na teploty kapalného helia pomocí kryostatu. A k tomu kryostatu se právě teďka přesouváme. Kryostat vidíte tady. Tady vlastně za mnou na druhé straně stolu a nad ním stojí mikroskopová sestava, ale kryostat v tuto chvíli není puštěný, protože když běží, tak tento kryostat je chlazený vlastně průtokem helia, které způsobuje velký hluk. A proto podívejme se na tu mikroskopovou sestavu tady, kdy vzorek, který tady používáme, jsou stejné uhlíkové kvantové tečky nanesené na nějaký takový obrousek. Já tam teďka zapnu světlo. V tuto chvíli tam dopadá malé množství modrého záření a nevím, jestli dokážete správně rozpoznat zelenou barvu těch uhlíkových kvantových tečků, které se z toho vysvětí. Mikroskopovou soustavou tady teďka je vlastně ten signál vedený zpátky. Tady je excitační vlastně signál, ten, který je přivedený vláknem, svítí na to a to, co se luminescence, která se tam vygeneruje, se vrací zpátky tady přes vlákno zase do podobného spektráku, který je zapnutý tady, a spektrum, které vidíme, je zde. To znamená, když bychom se chtěli podívat na plnou délku, na které to svítí, tak tuto chvíli je nějakých 5-13 nanometrů, takže jsme skutečně v nějaké zelené oblasti spektra. A můžeme se na ten vzorek pomocí této mikroskopové soustavy podívat i, jak vlastně vypadá v reálu, na což přesuneme tady jedno zrcátko. A vypneme na to tento signál a pustíme si podsvícení. Vidíme podsvícení toho vzorku a já se tady přesunu jenom na sousední okno, v kterém uvidíme tady vzorek. A ten vzorek, když si dobře nasvítíme, trochu přidáme a zkusíme si ho zaostřit, tak na tento vzoreček jsme se právě teďka dívali. Méně zaostřený. Dobře, takže tím se s vámi loučím z této laboratoře, v které se věnujeme teda jednak měření materiálu, luminescence materiálu, ale vidíme tady i odtokové vlastnosti, které tady mají kolegové,
a k tomu využívají pak jako různé femtosekundové lasery, které tady stojí kolem dokola a o čemž by vám popovídali spíš potom kolegové, to není teďka moje parketa a proto vracím slovo zpátky do studia a my se přesouváme na další živý vstup. Děkujeme Honzovi za živý vstup od Cryostatu. A nyní uděláme takovou krátkou rekapitulaci. Ano, připomínám novým divákům, ale i těm starým zapomnětlivým, právě sledujete živý přenos ze společné laboratoře optiky. Je 4. prosinec 2020 a Univerzita Palackého organizuje Den otevřených dveří online formou. V uplynulých, a už koukám, že přibližně 2 hodinách jste měli možnost seznámit se s mnoha laboratořemi, měli jste možnost vidět mnoho našich kolegů, měli jste možnost vidět i videa, která jsme pro vás dopředu připravili. Už jsme sice za polovinou, ale spousta zábavy, spousta kvalitní pedagogické, výchovné zábavy vás ještě čeká. Tak, představili jsme prakticky část laboratoře, která se zabývá klasickou optikou, výrobou zrcadel a jejich měření jejich kvality a nějaký projekt, který máme s uměrovědnou skupinou v Filozofické fakulty. A nyní se pokusíme popsat ještě další laboratoře, které se zabývají kvantovou a nelineární optikou. Vy, co se na nás právě díváte, používáte zřejmě klasickou elektroniku, k tomu, abyste si nás zobrazili a slyšeli nás. Klasická elektronika, která je ve vašich počítačích, která je ve vašich mobilních telefonech, využívá klasickou informaci. Informace je kódována do signálu, například do napětí, do elektrického proudu, který prochází různými těmi obvodami, o tom my nic nevíme. A důležité je, že to je informace klasická, to znamená, máte nějaký bit jako jednotku informace a ten bit může nabývat 2 různých hodnot. Hodnoty 0 a hodnoty 1. Nic mezi tím, 0 nebo 1. Ale příroda nám ukazuje, že svět je daleko bohatší a i naše možnosti tím pádem mohou být daleko bohatší. Začátkem 20. století se formulovala kvantová mechanika. Jedná se o vědeckou disciplínu, která se snaží popsat svět co nejpřesněji a ukazuje se, že na úrovni mikrosvěta, na úrovni jednotlivých částic, můžou to být elektrony, mohou to být například fotony, kvanta světla například, tak na tomto mikrosvětě se ukazuje, že může-li být informace v tom, řekněme, stavu 0 nebo ve stavu 1, může být v obou stavech naráz. My tomu odborně říkáme princip superpozice. A tento princip superpozice nám zjednodušeně řečeno umožňuje zapsat v podstatě nekonečné množství, prakticky konečné, ale v mnohem větší množství informace do jednoho kvantového bitu, než je tomu u jednoho obyčejného klasického bitu. A takto zapsané obrovské množství informace umožňuje, aby to obrovské množství informace bylo zpracováváno naráz v kvantových počítačích, aby bylo přenášeno pomocí kvantových komunikačních sítí. No ale ty musí někdo vymyslet a od toho jsme tady právě my. My tady právě vymýšlíme ty kvantové komunikační protokoly, vymýšlíme tady hradla, tedy elementární stavební buňky budoucích kvantových počítačů, tedy technologii, kterou vy ve vašem mobilním telefonu budete mít možná tak za 30 let. No a nyní se podíváme na přetočené video, které nám představí kvantovou optiku v naší laboratoři. Milí zájemci o studium na Palackého univerzitě, vítejte v laboratoři kvantové optiky. Dovolte mi, abych vás seznámil s tím, co tu děláme. Rozhodně zde neděláme brýle, a to ani kvantové. Nejprve bych vám pověděl, co to vlastně kvantová optika je a jak se liší od klasické optiky. Optika obecně je studium světla. Kdybychom toto světlo neustále rozkládali na menší a menší části, tak zjistíme, že se dostaneme až k nejmenším nedělitelným kvantům světla, které se nazývají fotony. A těmi fotony se právě zabývá kvantová optika. Světlo, jednotlivé fotony, se chovají jako vlna. Podobně, jako můžeme strunu rozechvit rovnoběžně nebo kolmu na kytaru, tak nám i foton může kmitat ve 2 různých směrech. Tomuto směru kmitání se říká polarizace. Foton kmitající v jednom směru se pojmenujeme jako 0 a ve druhém směru jako 1, čímž dostáváme qubit. Což je podobně jako bit, jednotka informace, ale kvantová. Qubity můžeme použít pro přenos informace nebo dokonce kvantové počítání. Čemu to je ale dobré, když už počítače máme? Protože kvantové počítání má proti klasickému počítání určité výhody. Qubit, na rozdíl od bitu,
totiž nemusí být pouze 0 nebo 1, ale může být i libovolnou jejich kombinací. To nám umožní provádět výpočty jakoby paralelně. Další výhoda je, že lze takto do qubitu zasadit teoreticky nekonečné množství informace. Problém ale je, že qubity jsou hrozně plaché a kdybychom z nich toto nekonečné množství informace chtěli získat, tak se zhroutí a dej nám pouze jeden klasický bit informace. Ale i s tímto omezením se ukazuje, že existují úlohy, které se dají spočítat podstatně rychleji na kvantovém počítači než na klasické. Ovšem v dnešní době je vývoj kvantových počítačů teprve v plenkách. Současné kvantové počítače jsou obrovské krabice, které zabírají celé místnosti, jsou potřeba hrozně moc chladit a i ty nejmodernější mají pouze pár tisíc qubitů, což je ve srovnání s běžnými klasickými počítači prostě směšné. Ale již minulý rok rozjel Google na svém kvantovém počítači s 54 qubity výpočet, který zebral 200 vteřin, zatímco jimi odhadovaná doba na nejvýkonnějším klasickém počítači byla 10 000 let. Později v jiné firmě přišli s tím, že by to na tom samém počítači chtěli spočítat za 2,5 dne. To je ale stále podstatně déle než na tom počítači kvantovém. Další důležitý dopad kvantového počítání je, že by se pomocí něj dala rozbít současná kryptografie. Ta totiž počítá s tím, že na prolomení současných šifer neexistuje žádný efektivní klasický algoritmus, takže se pouze zvolí hrozně dlouhý šifrovací klíč a doufá se, že ho nikdo v rozumném čase neuhádne. S vývojem rychlejších klasických počítačů se pak pouze volí delší klíč. Pro kvantový počítač ale existuje efektivní algoritmus, který dokáže současné šifry rozluštit, takže až budou dostatečně výkonné kvantové počítače, tak budou současné šifry k ničemu. Proto se souběžně s vývojem kvantových počítačů vyvíjí šifry, na které kvantový počítač zatím nemá žádný známý efektivní algoritmus. A nebo ještě lépe, kvantové šifry, které ani kvantový počítač nerozluští a které jsou fyzikálními zákony značně chráněné proti odposlouchávání. Podstatné zrychlení pomocí kvantového počítání se dosahuje také v moderním oboru strojového učení. Dále pomocí kvantové optiky můžeme provádět kvantovou teleportaci. Tou můžeme přemístit qubit z jednoho místa na druhé, a to na libovolnou vzdálenost. Momentální rekord z roku 2017 je 1400 km a byla například provedena teleportace na satelit na oběžné dráze. A v neposlední řadě se dá kvantové optiky využít k výrobě kvantových peněz. Co zde ale konkrétně děláme my? A můžete i vy? Vracíme se do studia, vážení diváci, a máme tady pro vás připravenou specialitku. Do studia pod slibem anonymity přišel jeden z našich studentů, Josef K. z Prahy, který vám nyní upřímně vysvětlí, jaké to je studovat ve společné laboratoři optiky. Pane Josefe, já mám pro vás připraveno několik dotazů. Tak prosím, první dotaz. Vy jste studoval v Praze. Pokud tedy porovnáte Olomouc a Prahu, které město je hezčí a proč právě Olomouc? No, tak vidím, že pan Josef K. o něm měl úžasem. No dobrá, zkusíme tedy druhou otázku. Pane Josefe, vy jste z Prahy zvyklí na metro. Nechybí vám tady u nás v Olomouci metro? Ne, mě tady ty kravský povozy stačí. Tak to rádi slyšíme. A poslední otázka. Prosím vás, je studium u nás ve společné laboratoři náročné? Nestrácíte z toho hlavu? Nestrácí. Vidíte sami, vážení diváci, že studium ve společné laboratoři optiky je opravdu zážitek na celý život. My tady za chvíli budeme mít další živý vstup od našeho terénního reportéra Honzy Soubusty. Než se Honza Soubusta připraví, mám tady z režie pokyn přečíst další z dotazů. Dotaz, který nám přišel poštou již předem, ptá se divák, který se nechtěl podepsat celým jménem. Podepsal se pouze jako pan Václav K. starší. A pan Václav K. starší se ptá, zdali je nutné tento pořad sledovat s nasazenou rouškou. Tak pane Václave,
My si myslíme, že je to na libovůli diváků, ale vy speciálně, pane Václave K. starší, vy si tu roušku rozhodně nasaďte. Tak. Potom tady registruji další dotaz. Přišel nám dotaz od pana Ctirada z Brna. Pan Ctirad z Brna se ptá, zdali fyzika je skutečně tak složitá, jak se o ní říká. Asi ano, to my ale sami nevíme. Každopádně z režie dostávám informaci, že jsme ve spojení s naším terénním pracovníkem, s naším terénním reportérem Honzou Soubustou. Takže Honza Soubusta je již právě připravený a bude vám předvádět naše muzeum. My totiž tady ve společné laboratoři optiky také máme svoje takové malé muzeum našich experimentů, které jsme tady sestavili my nebo naši kolegové v uplynulých desetiletích. Takže dávám slovo Honzovi Soubustovi. Honzo, slyšíme se? Ano, slyšíme se, děkuji za slovo a vítám vás asi u svého posledního živého vstupu. Tady vidíte muzejní kousek generátoru náhodných čísel. Generátor náhodných čísel, který funguje tak, že rozdělí foton na děličné svazko, protože foton je nedělitelný, nemůže se stát, že ho rozdělí na půlky a musí se rozhodnout, jestli bude jedním nebo druhým výstupem. A podle toho, jestli dopadne na jeden nebo na druhý detektor, který pak jako ho zadetekuje, vygeneruje jedničku nebo nulu. Tak to generujeme náhodná čísla. Kdybychom to rozebírali, a já bych to nestíhal, tak uvnitř toho generátoru vlastně máte takovýhle základní desku, na které všechno stojí. Na té desce je namontovaný elektrický zdroj, na elektrickému zdroji pak jako přimontovaný chladič a tak dál, desky. Tady je pak vepředu celá optická soustava, v které máme právě ten dělič svazku a dva detektory, které jsou schovány tady dole pod tím. A když ty dva detektory pak jako dávají signál, jsme schopni jeden detektor nebo druhý detektor klikne generovat nuly a jedničky. Celá elektronika je pak tady a přes paralelní port posílá vlastně výstup. Paralelní port už je tam teď propojený, vysílá ten výstup potom do počítače, který je tady připojený. Ten počítač, který právě k němu připojený, tak je v operačním systému, který nechci jmenovat, a je to speciální dotaz pro publikum. Zkuste uhodnout, v jakém operačním systému běží počítač, na který je tento generátor náhodných čísel připojen. Tak, takhle, když to zakrytujeme, zabalíme, tak už to vypadá tak, jak to vidíte tady teďka ve skutečnosti. Generátor zapneme. Tím, že ho zapneme, tady se rozsvítí světýlka, takže všechno napětí je pro desku i pro detektory je připravené. Zapneme procesor a zařízení začíná fungovat tak, že stiskneme tlačítko Start. A když stiskneme tlačítko Start, tak zařízení již teďka funguje a zapneme-li detektory a laser, můžeme generovat. To teďka přeskočíme a přejdeme rovnou k detekovaným signálům, které jsme si uložili a udělali jsme si vlastně takovou kostičku. Když na ní kliknete, můžete si zahrát doma hru s generátorem náhodných čísel a když budete mít štěstí a budete chtít mít i nějaké speciální efekty, tak můžete mít na té kostičce i jiná čísla než jenom obyčejnou jedničku nebo nulu, ale můžete tam mít i čísla, která budou až do 6 a do 7. A tímto se s vámi loučím z našeho muzea. Tento generátor byl vyráběný na začátku, když jsme začínali vlastně s kvantovou informatikou a bylo to v projektu, kdy se dělala testování vlastně propojení vysílání a detekci generace kvantového klíče. A bylo potřeba generovat klíče, které jsou skutečně náhodné. Takže proto se používal tento generátor náhodných čísel. Je to teda muzejní kousek a o tom, kde bude následně umístěn, jednáme právě v tuto chvíli s vlastivědným muzeem v Olomouci. Tímto se loučím z tohoto živého vstupu a děkuji za pozornost. Tak my děkujeme Honzovi Soubustovi, který živě z muzea nám předvedl jeden z našich exponátů. Vážení diváci, naše vysílání se pomalinku blíží k závěru, ale pouze pomalinku. Ještě vás čekají opravdu zlaté hřebíky dnešního dopoledne. Já bych ještě načetl jeden dotaz. Mám tady dotaz. Vedení naší Univerzity Palackého se ptá, kdy prý ta naše šaškárna skončí. My doufáme, že do oběda. Ale nyní bych chtěl představit opravdu velmi vzácné hosty, kteří za malý momentík dorazí do studia. A budou vám vyprávět o tom, jak se u nás studenti spolčují. Tak za malý okamžik právě se vám ozvou naši kolegové Honza Jeron Tomaštík se svým hostem.
Dobré dopoledne, dámy a pánové, dobrý den, studenti. Takže tady jsme my opět, Giron, Evidátor, Tomáš Tík, kterého jste už viděli v předchozích záberech z nanoindentoru a také z dalších laboratoří jako mikroskopie. A máme tady Tomáše Komárka. A o čem se budeme bavit? O studii. Protože důvod, proč jste tady, anebo proč se díváte na tyhle videa, je pravděpodobně způsoben tím, že uvažujete o studiu na vysoké škole. A tento den otevřených dveří, který vidíte online, je proto, že nemůžete jít mezi nás. Ale v záběrech jste viděli často takové postarší docenty, profesory, některé i mladší, ale hodně i studentů. A jak vlastně sem studenti se přichází, jak se sem zapojí? Samozřejmě studenti tady studují v rámci aplikované fyziky, v rámci nanotechnologie a v rámci těchto oborů mají tady předměty, ale jenom studiem nejsme živi. A to tím nemyslím, že bychom jenom chodili do hospody a sportovali. Mimochodem na Univerzitě Palackého soudu byla sportoviště. Docela jo, a přímo sportovní programy v univerzitní hale a tak. A v univerzitní hale je i výborná sauna. Velmi doporučuji. Ale jsme vám taky přišli říct něco o dalších studentských aktivitách, které jsou studentské spolky. A nad o studentském spolku UP Crowd, který shodou okolností vznikl de facto na půdě Společné laboratoře optiky, protože se tady našlo několik aktivních jedinců, kteří si řekli, nebudeme jenom sedět v laboratoři, nebude jenom makat, musíme tu vědu trošku dát lidu a studentům a nějaké zábavné videa dělat a tak dále. Proto taky vznikl kanál Vidátor, ale proto před tím Vidátorem vznikl spolek UP Crowd. A o tom nám řekne nikdo jiný, než náš současný prezident Tomáš Komárek. Tak co vlastně děláme v tom UP Crowdu? V UpCrowdu nebo UP Crowdu, nebo jak to chce kdo vyslovovat, děláme předně popularizaci vědy a jak jsi to řekl, v podstatě to tak trochu vzniklo tady na SLO a máme tu rozhodně dlouhodobě největší členskou základnu a takový naše epicentrum. My hodně, původně jsme jezdili na střední školy, ale to nebylo jediné, co jsme vlastně začali dělat. V podstatě začali jsme tím, že jsme dělali nějaké pokusy právě při dnech otevřených dveří, Maja lesu a podobných akcích, prostě popularizace vědy, takhle řekněme, v ulicích. Ale brzo jsme přešli i na to, že jsme začali dělat přednášky na středních školách. Ty se staly takovou naší stěžejní činností, že jo? Protože to velmi pomáhá děti natchnout pro tu vědu, aby šli studovat ty opravdu přírodovědné obory, na kterých je dlouhodobě spíš nedostatek studentů. Já bych ti doplnil, ono je to taky často tím, že na těch středních školách, oni ty témata, nic proti učitelům, samozřejmě oni mají 30 studentů a mají z toho nervy, ale často ty přírodní vědy jsou přednášeny ne úplně entuziasticky, ale chápeme to. A teď my jsme ta entuziastická složka, co by měla přijet a říct, hele, tak my na té vědě už jsme, dva roky, rok, měsíce a děláme fakt nás to baví. Je to super, jezdíme po světě, stavíme urychlovače a tak dále. Vlastně už jste slyšeli o observatoři Pierre Auger, už jste pravděpodobně slyšeli o částicové fyzice a případně zapojení v CERNu. Právě třeba já jsem měl tu čest, že jsem na observatoři Pierre Auger byl jako studentský zapojenec a díky tomu jsem taky natočil video, na které se mimochodem můžete těšit. Příští týden na Vidátorovi bude video z Argentiny, dvojdíl natočeno mnou, ale další studentský zapojenec Tomáš. Kde jsi to byl? Já jsem byl v rámci střední na exkurzi v CERNu, že jo? A sice si ze mě spolužáci dělali srandu, že tam jednou skončím. Říkal jsem, jak by se to mohlo stát. No a teďka pro CERN vyvíjíme detektor, takže. A mimochodem, jak Tomáš mluvil o těch jízdách na střední školy, tak máme jízdy na základní školy. V podstatě se vezmeme, sebereme a jdeme popularizovat pro dětičky první a třetí stupeň. A tahle ty studentské aktivity mimo studium nás naučily něco zásadního. Co si neuděláte sami, to nemáte. My jsme si na to udělali grant, tehdy soukromý grant O2 Smartup a díky tomu jsme se naučili vést granty, organizovat lidi, naše kolegy a tak jsme pak dokázali tyhle ty schopnosti, tyhle ty soft skills přenést i případně ke studiu, případně k vedení laboratoří a tak dále. Každopádně my jsme v jádru hlavně studentský spolek, i když i ti, kteří už mají trošku dostudováno, pořád zůstávají, což znamená, že studenti sami
když popularizují tu vědu, v podstatě sami získávají nějaké dovednosti. Je to strašná příležitost pro nějaké sebezlepšování. Hmm. Člověk se naučí opravdu přednášet, naučí se třeba vypisovat ty granty, když na to přijde, což se potom ve vědecké kariéře taky velice hodí. Takže nejde jen o to, že bychom dělali bohulibou činnost a snažili se přivádět víc studentů, případně samozřejmě v případě vědátora, což je hlavně tvoje doména. V tom případě jde nám hlavně o to, aby jsme přiblížili vědu širokému publiku a zlepšovali povědomí o ní a vysvětlovali, proč vlastně je potřeba jí dělat. Protože jak si teď naznačil a jak jsme hodil hezký oslý můstek, tak zatímco UP Cloud přenáší primárně na školách, v okolí Olomouce, ale třeba i Brno, Praha, kamkoliv jsme dojeli, kamkoliv nám benzín vystačil, tak z UP Cloud vznikl vědátor, kterého taky teď sledujete na YouTube a na Twitchi, ale obecně, kdo ho nezná, stránka popularizující vědu českou, vědu univerzitní, ale vědu také celosvětovou. A postupem času jsme získali na Facebooku 26 tisíc, nebo 22 tisíc, ani nekecám, sledujících nějaký tisíce sledujících na Twitchi, YouTube, a to je všechno, jenom že jsme se, nechci říct nudili, protože jestli tohleto video sledují naši šéfové, tak už se asi dále nudit nebudeme, ale našli jsme si další zapojení. A to, do tohle všeho se můžete zapojit i jako studenti, když přijdete na společnou laboratoř optiky. Myslím, že o spolcích to tak zhruba stačilo. Poslední jenom informace, jak jsme řekli, že můžou se studenti dostat třeba dělat granty a tak dále, tak příkladu poslední poznámka, neřekl jsem to ve své laboratoři, a když jste takhle aktivní, tak vám to dost často pomůže i u grantů, protože mnozí, proč děláme vědu? Konference v zahraničí, stáže v zahraničí, díky právě aktivitám studijním a pracovním, ale taky díky popularizaci jsem pak získal Fulbright Masarykův grant, který mi umožnil studovat jeden rok v USA na Fulbrightově stipendiu. Takže vidíte, ona ta aktivita se nakonec vyplatí. Takže, přátelé, bylo nám ctí účastnit se tohoto videa a tohoto pořadu a doufám, že jste si to užili. Video nabité vědou z laboratoře a studiem a snad v dalších videích se zase uvidíme. A my jsme slyšeli zrovna poznámku ze studia, že se máme přepnout a vypadnout. Tak to mé, asi se kvantově teleportujeme. Co říkáš? Teleportuju se zpátky do laboratoře a jdu dál vědátořit. Čau. Ano, čau. Tak vážení diváci, jsem tady opět já. Poděkujeme našim kolegům za seznámení se studentskými spolky, jak se studenti u nás sdružují a zhlukují. Všimli jste si, že asi tady vedle mě prázdná židle. A důvodem, proč je tady vedle mě prázdná židle, je ten, že kolega Toník Černok vyrazil do terénu a má pro vás také připravený přímý vstup ze své laboratoře. Takže navazujeme právě spojení s laboratoří kvantové informace. Takže Toníku, slyšíme se? Ano, slyšíme se a děkuji za slovo. Tak v posledním živém vstupu vystoupí, jak bylo řečeno, Černoch a je to vstup bonusový, kdo vydržel naše vysílání až do tohoto posledního času, tak bude moct vidět něco z kvantové informatiky a z kvantové měření kvantových stavů. A potom vám řekne více kolega Antoní Černoch, který má tady v laboratoři spoustu zajímavých věcí, o kterých bude velice rád Toníku předávat slovo. Samozřejmě tady máme spoustu zajímavých věcí, že by o tom mohl vykládat dlouhé hodiny, nicméně my to zkrátíme a vykládáme jenom o tom, jak můžeme generovat jednotlivé tváří potom. Respektive, když chceme zkoumat kvantové jevy, tak musíme použít nějaké částice, které mají velmi malou energii. My tady v laboratoři používáme jednotlivé fotony. Do těch zapisujeme informaci, ty procesujeme a potom dále měříme. Otázka je, jak ty jednotlivé fotony získáváme. Samozřejmě mohli bychom vzít nějaké světlo a pomaličku zmenšovat jeho intenzitu, až se dostaneme na jednotlivé fotony. Nicméně tady tyto fotony mají špatnou statistiku, nedají se použít a každopádně nemáme pár. Pokud chceme, aby nám dva fotony, kvantové byty interagovaly, tak potřebujeme mít také dva fotony, které vznikly v jeden časový okamžik, aby jsme mohli do nich zapsat kvantovou informaci. Takže jak takovéhle fotonové páry získáváme? Ku podivu, když chceme získat jednotlivé fotony, na to potřebujeme intenzivní laser.
Takže dřív jsme používali tady tento kryptonový laser, který už trošku zastaral, už má přece jenom 20 let a byl hodně žravý. Jeho příkon je 300 V, 300 V, 300, on má americkou normu, tam je 200 V. 200 V a 45 A, takže příkon je pomaličku jak nějaká elektrocentrála, nicméně optický výkon má jenom nějaký 1 W, takže účinnost tady tohoto plynového laseru je přibližně parně lokomotiva, ne-li horší. Ta energie, která se vysvítí, tak samozřejmě se musí někam odvést. My odvádíme do vody těmito kladicemi, potom od nám odvádíme přebytečné teplo a zahříváme hloubku kanalizace. Tak, jakož ten provoz byl hodně exporný a náhradní kvíli na tento prostě, byste se velmi těžce nevědí, tak jsme posunuli do vyššího laseru, který svítí dokonce více intenzivně, přičemž se ho dá napájet krásně z normální sítě 220 V. Tento laser svítí na dvou vatech kapilové vlasti. Ale ty dva vaty jsou mnohem méně, než používá paní doktorka Kličková na řezání. Nicméně pro nás je to dostačující, nicméně je to až moc. My tu intenzitu trošku umujeme, používáme tady dva přídené polarizátory, aby si potom, aby nám ten intenzivní laser svazek neopatřoval ty stavky, které nám dál progresa. Takže myslím, že ten svazek potom zrcátky nasměrujeme, tady máme jedno zrcátko, tady máme čočku, která nám ten svazek sfokuzuje, to je schovaná tady v trubce právě proto, aby ten svazek byl schovaný, aby se neporanili, tady je druhé zrcátko, tady jsou fázové destičky, které nám upravují polarizaci toho vstupního laserového záření, které vstupuje do hlavní části tady této experimentální sestavy, a to je nelineární krystal. A v tomto nelineárním krystalu dochází k procesu spoutání parametrické bankonverze, kde se laserový svazek, respektive fotony toho laserového svazku, rozpadají na dva fotony, které vlastně táme potom dál tady k pomocí optických vláken. Takže tento zdroj SPDC, spontánní parametrické bankonverze, je základním pilířem tady naší laboratoře. Pomocí něj generujeme korelované páry fotonů. Tento zdroj je ještě natolik specifický, že jsou tam nejen jeden krystal, nelinární, ale dva, které jsou u sebe přilepené, jsou tenké a velmi blízko sebe a jsou otočené navzájem o 90 stupňů. Ty fotony, které vznikají v prvním krystali, tak mají jednu polarizaci, ty fotony, které vznikají v tom druhém, mají ortogonální polarizaci. A jelikož my ale nedokážeme zjistit, v kterém tom krystalu ty fotony vznikly, tak i ty výstupní fotony jsou tím pádem entanglované v polarizaci. Takže ve výsledku mám tento zdroj, může generovat entanglované fotony, což je základní nebo jedna z nosných myšlenek kvantové informace, že částice, například fotony, můžou být kvantově provázané, entanglované. A s těmi tady fotony, které nám tady vzniknou, my si je tady chytneme do optického vlákna a potom převedeme dál do nějaké další experimentální sestavy, která nám to potom zprocesuje. Takže máme tady určité části experimentální sestavy, kde dochází zprocesování té kvantové informace, potom tu kvantovou informaci musíme nějak změřit. A na to máme detektory, které jsou ale schované tady v krabičkách, aby na ně právě šlo co nejvíc světla, protože jsou natolik citlivé, že dokážou rozeznat dopad jednotlivých fotonů. Nicméně, kdyby na ně dopadlo víc jak 10 fotonů zároveň, tak by ty detektory nevydržely. Tady stojí víc jak 100 tisíc, takže si nemůžeme dovolit ty detektory přijít a nemůžeme osvětlovat, musí tady pracovat ve tmě. Takže když tady měříme, tak je tady absolutní úplná tma. Tak, ještě poslední zdroj světla a já se loučím z laboratoře kvantové optiky a předávám slovo zpátky do studia.
Tak a naprostou tmou skončil kolega Černok v laboratoři kvantové optiky, v laboratoři kvantové informace. No a vidíte sami, že tady u nás ve studiu je náš terénní zpravodaj, který dorazil z terénu zpátky do centrály. Vítám tě, Honzo, u nás ve studiu laboratoři 301, která se pro dnešní den stala studiem. Vážení diváci, byli jste s námi 2 hodiny a skoro půl, ještě další hodiny. Skoro 2,5 hodiny. No, náš přenos ale končí. Nezbývá se nám, než se s vámi rozloučit. My vám moc děkujeme za to, že jste nás sledovali. Děkujeme za to, že jste vydrželi sledovat nás ty 2,5 hodiny. Děkujeme, že jste se, doufám, komentáři zapojili do našeho vysílání. A já jestli můžu, já bych taky chtěl poděkovat všem těm, kteří nám na tomto vysílání dneska pomáhali. Je to velká část lidí, kteří pracují v naší laboratoři. Bohužel i velká část lidí, které jste nemohli vidět, jsou třeba teďka zaneprázdněný úkoly, na kterých právě pracují nebo něco. Takže další možnosti, co se tady v našich laboratořích dá dělat, byste mohli vidět, kdybyste sem přišli a byli tady během neotevřených dveří, které by nebyly jenom takhle online. Ano, tohle byla skutečně jenom ochutnávka. Malá ochutnávka z portfolia, z širokého portfolia v toho, co u nás ve společné laboratoři optiky je k vidění. Vidíte, že ten portfolio těch věcí je skutečně, a jak říkal i kolega tady ve studiu, od těch nanometrů až do vzdálenosti galaxií. Takže nemáme v našich měřítkách jako žádnou díru, můžeme prostě sledovat všechno od malých až po velké věci. A my se s vámi teď už opravdu definitivně loučíme z přímého přenosu ze společné laboratoře optiky, jejímž motem je od nanometrů po megaparseky. Sledovali jste přímý přenos ze společné laboratoře optiky u příležitosti Dne otevřených dveří, který se koná online dnes 4. prosince 2020 na Univerzitě Palackého v Olomouci. Já vám děkuji za pozornost a to je od nás skutečně vše. Děkuji a nashledanou. Tak Honzo, hotovo. Máme hotovo. Já doufám, že jsme neudělali špatný dojem, že jsme neudělali dojem, že ta fyzika je nějaká zábava. Fyzika je ve skutečnosti zemole. No to je zemole, to musíš dělat od malička až do staršího věku, kdy dospěš k nějakým výsledkům. A děláš, až to jdu. To není žádná zábava, to není žádná sranda, to je seriózní vědecká disciplína. Tady se nepěkují potom. Ale není to jednoduché. Jako vyžaduje to letitou dlouhou práci. No, aby se člověk naučil, jaký úkol chytá. Učit se. Jistě. Jo, rozhodně si tady nehrajeme, není to žádná zábava. Jako, že bychom tady prostě nějak se bavili. It's over, Anakin. I have dry problems. Můžeme jít. Jo. Je to někdy složité, ale jsme občas napravili, které si myslí, že moc hezké. Prostě nepíšíme se vás nikdo. To se prostě padou ty výsledky. Přesně tak. A někdy nám výsledky ukradnou. Přesně tak, to se nám taky přestává. No, doufám, že děláte z toho dnes, co jsme dnes měli. Loučíme se s vámi a jdeme na oběd. Tak jo, dobrou chuť, 140 kroků.